Dámy a pánové, dobrý den. Dnes si budeme povídat o létání s letounem MiG-29 a naším milým hostem je dlouholetý stíhací pilot pan Václav Vašek. Václav, vítám tě, ahoj. Ahoj, dobrý den. Plukovník inženýr Václav Vašek. Narozen roku 1949 v Kladně. Vztah k letectví a létání se začal utvářet ve věku 15 let, kdy nastoupil do leteckého učiliště ČSA. V roce 1969 začal studovat pilotní obor doplněný o strojní inženýrství na Vojenské akademii Antonína Zápotockého v Brně. Během studií v roce 1973 odlétal základní výcvik na letounu L-29 Delfín u 2. leteckého školního pluku v Košicích. Do kabiny nadzvukového stroje poprvé usedl v roce 1974. Byl jí MiG-21F u 1. leteckého školního pluku v Přerově. V roce 1975 nastoupil jako stíhací pilot do Žatce k první výcvikové letce, kde se vylétával třídy na letounu MiG-21F. Zástupcem velitele 11. stíhacího leteckého pluku byl ustanoven v říjnu 1977. O 4 roky později, v březnu 1981, převzal velení pluku a pokračoval v létání na MiG-21 PFM. V té době mu bylo pouhých 31 let. Od roku 1983 létal na letounu MiG-23 MF, jímž byla první letka pluku vyzbrojena. Tento typ předvedl i poprvé veřejnosti v roce 1987 na leteckém dni v Karlových Varech. Po 7 letech velení 11. stíhacímu leteckému pluku odešel na velitelství 3. divize PVOS, kde působil jako inspektor a náčelník oddělení stíhacího letectva. V té době bylo rozhodnuto o přezbrojení 2 letek ze Žatce na letouny MiG-29. Václav Vašek byl v roce 1989 velitelem skupiny pilotů a techniků určených k přeškolení. Stal se instruktorem, zalétávacím a předváděcím pilotem na tomto typu, účastnil se s ním mnoho leteckých dnů doma i v zahraničí a létal jej až do roku 1994, kdy provoz těchto letounů v českém vojenském letectvu pomalu končil. S ním je kariéra Václava Vaška coby stíhacího pilota. Vojenské letectvo opustil po 25 letech služby. Dalších 20 let života létal na dopravních letounech L410, Beechcraft 1900, Tu-154, Boeing 737 verzí 400 až 800 a Family Airbus A320. Stal se inspektorem bezpečnosti Úřadu pro civilní letectví. Václav Vašek během letecké kariéry nalétal 16 000 letových hodin, z toho 3200 letových hodin jako vojenský pilot na typech L-29, L-39, MiG-21, MiG-23 a MiG-29. Úvodní otázka, jak vzpomínáš na své letecké začátky, kdy jsi se rozhodl, že se staneš profesionálním letcem? To mě překvapilo. No, kdo by si nevzpomněl, já už jsem před 2 roky obul 8 gumy života, takže v tomhle věku si člověk spíš vzpomene na toto, než na to, co bylo dneska ráno. Že jo? Takže ty začátky byly takový, já jsem nebyl takový ten typický chlapec, který se od malička zajímal o lítání, já jsem to neměl kde pochytit, táta v podstatě celkem brzo nebyl. A mým mužským vzorem byl strejda, bratr maminky, který v JZL jezdil se vším, co mělo kola. Takže jsem se poměrně brzo naučil jezdit na holdru a na traktoru a chtěl jsem být traktoristou. Že? Až v nějakých, dejme tomu 13 letech mě kamarád dotáhl na dobrou. To už jsem tak trošku začínal i kolo. A pak jsem se přihlásil do učení letecký mechanik českým aeroliniím. No, tam nás hned na začátku svezli 200. Já jsem byl v té době hrozný percek, nejmenší ze třídy, tak mě posadili vlevo místo kopilota, teda vpravo místo kopilota a bylo vymalováno. Pak začaly trochu padáky, zakopnul jsem okluzáky, na motorové lítání nebylo. A tím to vlastně začalo všechno. No. Když jsi mluvil o padácích, vy jste v armádě vlastně dál ten parašutismus museli dělat kvůli vlastně katapultážním sedačkám. Ano. Kolik máš seskoků? Já mám docela dost. Já jsem taky se chvilku rozdal kolem leteckého trojboje. Dost lidí se tomu věnovalo.
To spočívalo se skoku padákem na cíl, byla tam mířená střelba z pistole armádní a byl tam orientační běh, takže těch seskoků bylo. Já jsem se tomu nevyhýbal, na rozdíl od některých kluků, kteří to zrovna nevzývali, tuhletu aktivitu, tak jsem se tomu moc jako nebránil, nebo spíš naopak jsem byl rád. Jo. Co tě vedlo k rozhodnutí studovat 6letý pilotní obor v Brně na místo studia Vyššího leteckého učiliště v Košicích? No. To bylo takový dilema. V tom 68. roce, když jsem už jako po několikátý byl v UOZ-u, tentokrát na LA1, tehdejší klasifikace, což bylo jako na nadzvukovou třídu, tak jsem si říkal, co dál, no ale v té době byla viděna toho, že tam v Košicích v učilišti, tam byli arabští piloti a pro český, nebo tehdy československý zájemce byl rok od odkladu. To by pro mě znamenalo jít na rok na vojnu, základní službu a pak kdo ví, jak se dostávat k nějakému tomuhle řemeslu. Tak jsem volil tuhletu variantu, no, že jsem šel teda na tu akademii, nás celkem tenkrát údajně, nevím, jestli to byla pravda, ale mělo být nějak kolem 700 lidí ve výběrovém řízení, prošlo nás 25. No a po těch 2 letech zhruba, nebo 2,5 letech se nás dočkalo toho začátku lítání 16. No a z toho další 3 průběhu lítání vypadly, vesměs ze zdravotních důvodů. Kluci, kteří teda předtím nelítali před vojnou, no a skončilo nás 13, z toho 10 vlastně na nadzvukové lítání. Jak bys dneska vyhodnotil těch 6 let na vojenské akademii? Dobrá otázka. S výjimkou toho prvního měsíce, kdy nás tam jeden nejmenovaný sobotník si na nás dělal ostruhy přijímači, a ten voz nás zostal potom na závěr deku taky. Ale jinak to byly normální doby studia, protože předtím to byla Vojenská technická akademie a myslím nějaký 2 roky předtím, než my jsme tam nastoupili, nebo 3 teda, to bylo přejmenována na Vojenskou akademii Antonína Zápotockého, ale prakticky způsob studia byl takový, že jsme chodili normálně na přednášky, normálně jsme se přihlašovali i na předtermíny zkoušek, jako na civilní škole v tehdejšího ražení. Až od nějakého 4. semestru se začaly utahovat šrouby v tom smyslu, že jsme museli chodit všichni na stejný termín zkoušek a různý rádoby chytrý socialistický soutěže o tom, která učební skupina bude lepší než ta druhá a podobně. No, takže pak už to začalo získávat takový ty, dneska je to moderní říkat, že jo, normalizační. A dneska se tím ohání každý, no tak tohle to byl jeden z těch projevů normalizace, že se teda utahovali šrouby i na té akademii. No ale tak, když jsme vydrželi, tak pak už jsme byli odměněni. No. Bylo ti to technický strojní inženýrský vzdělání v následujících letech ku prospěchu například při záletech letounů? No tak asi takhle. Pohledem starce každý vzdělání je lepší než žádný. Že jo? Takže a navíc my jsme byli jak strojní inženýři na závěr, tak zároveň jsme měli vysoké vojenské vzdělání. A to se hodilo pochopitelně zejména, jak si to vzpomínal, při záletech aeroplánů, jak po opravách, tak potom při přebírce od výrobce. Ale i v průběhu toho normálního leteckého života člověk si měl s těma technikama o čem popovídat, protože na některé jejich výrazy nečuměl jako puk. Takže určitě jo, i to třeba, že jsem byl vyučený letecký mechanik, tak jsem moc dobře věděl, o čem ty kluci mluví, že jo. Jo. A končili jste školu ve stejné fázi jako absolventi VLU? Jako myslíš náletem? Náletem i třeba třídama? To asi ne, protože já si myslím, že ty kluci měli možná 3. třídu na podzvukovém aeroplánu. My jsme měli nějakých, dejme tomu 190 hodin, což by možná odpovídalo. Ale na nadzvuku na té FC jsme měli do 50 hodin, což by na třídu nestačilo. Jako. Nám Pepa Miller, tuším, tady říkal, že snad končili 29 s první třídou a že měli 3. třídu na MiG-21F. Tak tolik jsme neměli, ne. Jak náročné byly první kroky na L-29, přece jenom proudový stroj, poměrně komplexní? No to je zase o tom. Lepší nějaká letecká zkušenost než žádná. Že? Takže vlastně, kdo jsme si čukli nějak k tomu luftu, k tomu trojrozměrnému prostoru před vojnou,
tak jsme měli určitou výhodu. Kluci, kteří si sedli poprvé do delfína, tak samozřejmě to pro ně bylo daleko taková větší změna, no, ale nebyli sami, protože nebyli první, protože tady byl už nějakým roce 60, bych nekecal, 4-5 experiment kluci, kteří začínali na delfínech rovnou, a pak na albatrosech, to tam byli kluci s náma, kteří začínali rovnou na albatrosech, takže ono to nebylo žádný novum, jo, pro řadu lidí. No. Ale určitě z mýho pohledu i nastávající letecký erudice následný, bych řekl, že začínat na vrtulovém letadle, pomalejším letadle, je rozhodně takový systematičtější, má to lepší smysl. Takže vlastně ten systém výcviku, který je poplatný v dnešní době v CLVčku, kdy se začíná na 142 z Línu a pak se jde teprve na 39, tak já myslím, že ten Jarda Špaček to tam dělá dobře. Dobře. Jaké jsou tvé nejsilnější a nejhezčí vzpomínky na létání SEL-29 a MiG-21F? Já bych začal asi tím, co mě ze začátku bavilo nejméně. To byly přístroje. Mm-hmm. Takovou příhodu mám jí říct? Nebo? No samozřejmě. Jakoukoliv příhodu. Tak já nějaký, dejme tomu 3. 4. let na delfínu jsem šel s mým instruktorem, který byl takový menšího vzrůstu, ale o to hlasitější se vyjadřoval. Tak jsme šli na přístroje pod Boudou do zóny 4, severně Košic, jižně Prešova a tam to bylo takový opravdu záživný, 15 stupňový náklon, 360 stupňů zatáčka, pak doleva, pak doprava, takovýhle uspávací techniky pilotáže a pak teda, jako když už ho to přestalo bavit, tak říkal, tak letíme domů. Tak já jsem nasadil na ARK, na ručičku a on říkal, a kde jsou Košice? Říkám, no na jihu, tak jsem otočil na jih a jak ti ukazuje ARK, tak jsem zase otočil na ARK a pak na mě říká, tak ty honvéde, tak si odposlechni, co ti hraje ARK, ne, a tam Vysoký Jalovec a Prešovský vysílač. Ty rádia vysílaly na stejných vlnách vlastně jako... To je frekvenční pásmo stejný. Jako... Radionavigační přístroje. No pak jsme přistáli a on mi říká, no co kdyby mi to říkal, on na mě řval, 200krát napíšeš odposlechnout ARK, já jsem si říkal, že se dělá srandu, ne z dospělého člověka, tak jsem napsal na kus papíru číslo 200krát. Když to viděl, tak jak byl malej, tak skákal do stropu a musel jsem to pak napsat 400krát. No, takhle mě vlastně uvítalo do svých spárů přístrojový lítání. No ale ono se říká, odříkanýho chleba největší kus, pak jsem po vojně začal lítat dopravu a tam je to vlastně z velké části hlavně IFR, že jo? jo. Vzpomínáš si na svůj první solo let z MiG-21? To si pamatuju a to smrti nezapomenu. A nás skončilo 10, já jsem to možná vzpomínal na názvu, když jsme rozděleni přerově do 2 letek. Po 5 já jsem byl u Jirky Klempíře, on jsou okolností taky ve své minulosti sloužil v Žadci. A oni udělali tenkrát takový experiment, mě vybrali z naší letky a Honzíka Čelechovskýho bohužel už na nás kouká od leteckého báru z té druhé letky a měli jsme jít na solo po 10 přistáních. Do té doby to byl limit 20. A že udělá nějaký hokus pokus. Když to nevyjde, tak to nevyjde. Myšleno přezkoušení zřejmě. Kdyby to nevyšlo na sole, tak by to bylo horší. No a mě ten Jirka Klempíř říká, hele, dostaneš zónu shodou okolností 4, u Vsetína to bylo, nad Vsetínem, a on, velitel školního pluku, plukovník Vinše, pocházel od Hovězího, to je kousek tak proti Bečvě. Tak si to tam naštuduj, tu mapu, a určitě se tě zeptáš, ti od které boudu, co to je na zemi, jo, tak aby si nedostal čumět. No tak taky to tak probíhalo. Nejdřív přístroje a pak, když jsme šli na akrobačku, tak on to takhle vohnul na pravý ucho a říká, co to tady pod náma? Tak jsem řekl, no to je Vsetín. No a tady proti té řece, to je Hovězí. A pak jsem chtěl vejš Plhoun, že jo? Tak jsem mu ještě řekl, no a tady do lesa, takhle doleva, to je Hovísko. On říkal, no dobře, študente, tam já odsud pocházím, tak dobrý, tak ukaž, co umíš, akrobačky a jdem na přistání. No tak jsem na přistání s tím praštil jak řezník s masem, s kejtou na stůl. A když jsme dojeli na stojánku, nebo tak jsem viděl Kačerovskýho, mýho instruktora,
hlavu v dlaních, když viděl to přistání. Ale Vinče vystoupil dřív, já jsem tam ještě něco šmrdlal v kokpitu, než jsem to povypínal. On šel k němu a říkal, tak, majore, gratuluju ti za výcvik, jde na solo. A to jsem já neměl slyšet, ale jo. No tak jako, no, tak jsem polítal pál velký okruh a podařilo se přistát. No jsem tady, že jo, no tak se podařilo přistát normálně, pak už to. A přistání bylo lepší než ty z toho přezkoušení. No. Ty se povedly. Tak ono, když člověk za sebou měl velitel školního pluku, no tak to trošku ta psychika. A teď tady mám otázku, který letový úlohy ti bavily nejvíce. Ty jsi zmínil, že vlastně nejméně tě bavilo právě lítání podle přístrojů. Ano. A nejvíce, předpokládám, asi akrobaci i s ohledem na to, co jsi zažil dále. Je to tak? Tak ty evoluce, ty mě bavily určitě od začátku. No to je vždycky o tom, že když člověk začíná, ať už začíná úplně s čímkoliv, anebo když potom začíná na něčem novým, tak je to o drillu. To, kdo říká, že to není pravda, tak kecá. Vždycky je to ze začátku drill, ale potom v průběhu doby si člověk s tím aeroplánem nebo s tím autem nebo s čímkoliv trošičku sedne, zžije se a pak už prostě z toho stroje ždíme takový to lepší. No. No a mě ta evoluce bavila a delfínek ten na to byl úplně ušitej. A při těch drillech stihli jste si užít vlastně i to lítání jako takový? Jako malinko tu krásu? Já nevím, to tak musí člověk, moje obvyklé heslo, ale já se tím řídím dobře 40 let, v každém hovně hledej trochu vůně, jo. Takže prostě v tom drillu musí člověk najít něco, co ho udrží a aby vydržel prostě pokračovat dál. No. Mohl jsi si vybrat, u jaký části letectva budeš sloužit, nebo to bylo předem daný a víceméně jste si nemohli vybrat vůbec nic? Ano, tak byli jsme vlastně přijatí na směr pilot inženýr, to znamená na bojové letadla. A že třeba kluci neprošli 3 z toho, co jsme končili, z 13 na názvuk, to bylo zdravotní důvody, ty zůstali v Košicích jako kantoři. A nás 10 jsme vlastně byli cvičeni s tím, že půjdeme k bojovým útvarům. A jestli stíhací nebo stíhací bombardovací, to už skoro spíš záviselo, a kdo odkud byl, jako, protože na Moravě byly 2 stíhací bombardovací pluky, jenom 1 stíhací. V Čechách naopak, tady bylo 5 stíhacích pluků a 1 bombardácký, takže a 1 průzkumácký. Myslím na bojových letadlech, no, takže to bylo poplatný, myslím, i tady ty záležitosti, no. Protože z Přerova, a nebo respektive vůbec ze školy z Přerova se odcházelo na 21 na stíhacích letadlech, na F-kách, jo. No a pak dál už ten další výcvik, to už bylo poplatný buď přepadovýmu výcviku, nebo údernému letectvu, že. Takže celý ten ročník vlastně na začátku si říkal, že vás bylo 25? Nás bylo 25 při přijímání do akademie a v průběhu studia nás zůstalo 16, nebo zahájilo nás letecký výcvik 16 a z těch 16 3 vypadly v průběhu košického výcviku na delfínech a 3 skončili na delfínech jako takových nenazvuk. Ta moje otázka vlastně je taková, jestli i s některými těmi piloty vlastně z toho vašeho ročníku se původně třeba mohlo počítat pro vrtulníky nebo pro dopravní letectvo. Ne, všichni k bojovému letectvu. Ano. Je pravdou to, že ročník před náma, nebo 2 ročníky před náma šel Milan Říha, myslím, tehdy k dopravce, ale to bylo z nějakých důvodů jiných a ty já jsem ani nezkoumal. V té době mi to bylo jedno. Dneska už vím, proč to bylo, ale dneska už to taky není důležitý, protože on už taky s dopravou skončil, takže. Dostáváme se k další kapitole, kterou je létání u útvaru. K jakým úkolům a za jakých meteorologických podmínek mohl být nasazen pilot 3. a 2. třídy a co mohl létat pilot bez třídy? No tak, pilot bez třídy měl svůj plán na zvyšování třídnosti, to znamená cokoliv, co bylo důležité pro toho, aby někam postoupil, především den, jak stížený, tak normální. Pilot 3. třídy už potom do toho přibíral normální noc.
přibíralo se určitý druh bojového použití, bylo druhé třídy prakticky všechny povětrnostní podmínky a bojové použití ve dne v noci za normálních podmínek a ve dne za stížených a pilot první třídy kompletní bojové použití za všech podmínek. Když si vzpomenu i na 21. vybraný piloti začali manévrový vzdušný boj. A tam ho necvičili všichni, protože obecně 21 jako taková k tomuhle účelu vůbec nebyla konstruována. Že jo? Už tím, že to bylo delta křídlo. Takže tady to byla, řekl bych, nadstavbová stránka výcviku na 21. Potom na 23. Myslím, že drtivá většina, na 29. samozřejmě bez výjimky, tam manévrový vzdušný boj byl potřebný, že jo? Protože i když v současnosti různý poučky říkají, že je velmi výraznou taktickou chybou se zavázat do blízkého vzdušného boje na dohled, no tak tomu prostě dojde dřív nebo později bez toho, co si šiřitelé pouček myslí nebo ne. Že jo? Takže ten manévrový vzdušný boj dneska je prostě cvičený intenzivně. Ono vlastně k tomu prozření asi došlo i u 21 s manévrovým vzdušným bojem z toho důvodu, že tuším, že PFMky nesly jenom rakety, snad ani neměly kanon, že jo? A vlastně ty další verze zase MF už kanon měly, protože se zjistilo, že vlastně to letadlo, pokud se mu sebere část té akceschopnosti, tak to vlastně jako ničemu neprospívá. Mě spíš na tom překvapuje ta informace, že pilot první třídy mohl být, řekněme, bez výcviku na manévrový vzdušný boj. No, tak to už bychom zacházeli příliš do takových širších souvislostí. To bylo i poplatné tomu, že vlastně, když došlo k sestřelení Powerse nad Sibiří, tak pak se začalo preferovat raketové vojsko pozemní, země vzduch a začaly se preferovat řízený střely, kanon nebude potřeba, už jsme daleko za druhou světovou válkou a takovýhle hesla. Jo. Až právě PFMka měla podvěsnej kanon a MFky už měly samozřejmě vystavěný kanon. Jo. Bylo to poplatný různým filozofiím vedení vzdušného boje. A jaké jste v době výcviku měli nálety roční? A tak pilot ve výcviku měl řádově 90 až 100 hodin plánováno na rok. Ne, že bychom nesnesli víc, teda, no, ale bylo to tak v té době poplatný těm možnostem a podmínkám. Pilot vycvičený těch 65 až 75 hodin, hotovostní pilot. Instruktor měl k tomu 30 až 40 hodin navíc ještě ve vztahu přeskušování a vývozním letům a tak dále. No. To jsou relativně královské hodiny, třeba ve srovnání s 90. rokama. Tak to vůbec nejde srovnávat. V 90. letech kluci mladí se skořápkou u zadku letecky nalítali 20 hodin. To byl hazard obecně. To škoda řeči. Snažili se vás instruktoři spíše tlačit kupředu i řekněme jako do nějakých limitnějších meteorologických podmínek, nebo spíš byli opatrnější v tom výcviku? No, myslím tak něco mezi tím. Jo. To asi nelze říct buď jeden extrém nebo druhý extrém. Rozhodně nějaký přípustný nebo únosný riziko je na místě. A to je jakýkoliv lidský aktivitě. Ale že by to byli střelci od boku, to ne. To si nepamatuju, že by jsme byli tlačeni do něčeho, co by zavánělo kraxnou nebo něčím takovým. Jak náročné byly tvé velitelské začátky? Tak to je otázka do pranice. Ono to začalo v 77. roce, to jsem byl ještě poručík a najednou přišel Befel, že z letky půjdou na štáb, na zástupce velitele pluku. No, to bylo. Já jsem to do dneška, ten profesní krok v mém životě nepochopil, tenkrát tím méně. A vysvětluju si to možná tím, že Sláva Dušek, který na té funkci byl určený k tomu, aby šel velet k prvnímu pluku do Budějovic.
potřebovali na to někoho, no ale že našli páru nadhovnem pilota, to jsem nepochopil. Tam bylo jiných lidí daleko víc a vycvičených, než nějaký Venca Vašek, jo, v té době. To by bylo 27 let, že? Jestli se nemýlím, jsi šel na štáb. No. A ještě jestli to říkám správně, tak si v té době ještě neměl dolítanou ani první třídu. Vlastně. Ne, to jsem ještě dolítával první třídu stíhací, ne, nikoli přepadovou. Jo. To až potom, to jsem dolítal stíhací, až jako zástupce jsem dodělával přepadovou třídu. Že? A výcvik na instruktora. Vlastně velitelem 11. stíhacího pluku si se stal relativně taky dost brzo, bylo ti 31 let v té době? No, to bylo v 81. roce, v lednu. Jsem seděl ve spárce s někým a najednou mi volá inženýr, který měl dohled na té letové akci, že na mě v kanceláři čeká velitel protivzdušné obrany státu, generál Prelec, s velitelem divize, což byl rakeťák Sabol. Tenkrát Oldřich Pelčák měl něco s nohou, byl doma. Tak jsem vylez ze spárky a šel jsem tam, no a tam mě ukázal rozkaz velitele letectva, generál Prelec, že jsem stanovený od března do téhle funkce a jsem řekl, že to nechci. A on mi říká, to mě nezajímá, prostě tady je rozkaz a na vojně se říká provedu. No, takže asi tak za to začalo, no a pak už se to začalo nabalovat, že jo, za rok výluka a přezbrojení a takovýhle věci. To vlastně musel být docela velký křes ohněm, že jo, protože v té době, kdy ty se stal velitelem 11. stíhacího pluku, tak se pluk posléze přezbrojoval na MiG-23 MF a zároveň bylo potřeba zrekonstruovat letiště. No to mělo návaznosti, ono to bylo víceméně rozhodnuto někdy v průběhu léta 81, že se posílí takzvaný severozápadní náletový směr, to znamená bojový prostor 11. pluku, aeroplánama, které jsou schopní působit z protisféry anebo z velkého rakurzu, což byly 23. No ale tomu bylo potřeba upravit letiště, protože tam byla asfaltová dráha. No a takže celý 82. rok, no celý od nějakého začátku března do konce listopadu jsme strávili na výluce, 2 letkama na Panenském Týnci a 3. letkou a technické oddělení v Českých Budějovicích u K.I. Maříka, který tam v té době velel. A tak se to řešilo, no a jakmile bylo po výluce, my jsme šli na přeškolení do Pršova na typovku, za měsíc jsme byli zpátky, no a pak na jaře přišly bedny, no. Jak jsi dokázal vlastně velet takhle roztroušeným útvaru? Předpokládám, že asi letiště Žatecký, tam se musel... Tam se jezdilo autem, tam se nedalo přistát ničím, že jo, to bylo rozkopaný. Ale mezi Budějovicema a mezi Budějovicema a Žatcem to bylo poletování delfínkem. Jednou za týden jsem sebral delfínka, ale odletěl jsem do Budějovic, tam jsem přespal a zjistil jsem, co se děje, no a pak jsem letěl zpátky, zase na Týnec, tam se bojovalo a občas navštívila hospoda, no a prostě tak to by bylo na dlouhý povídání. Lidi, kteří si hráli na kontrolní orgány a kteří nikdy v takových podmínkách nebyli, tam chodili roztrušovat svoje moudra a kolikrát člověk musel je poslat do patřičných mezí, když chci být slušnej. No a tak se to přežilo, no. Jak to zvládal ansábl, třeba ta 3. letka, tuším, která byla odvelená do Budějovic, tak asi bydleli v Žatci, předpokládám. Takže... Tam, to měli my jsme taky dojížděli do Žatce, tam jsme taky bydleli z Týnce, ale to bylo 40 minut. Když to kluci z Budějovic to měli znatelně dál, klobouk dolů, jak to tam zvládali, no nebylo to jednoduché. Čím byly limitovány nálety pilotů? Kdo rozhodoval o tom, kolik nalétá pluk, letka, roj anebo pilot? No tak, to mělo několik limitů. V první řadě zhruba, dejme tomu 160-170 letových akcí 7hodinových v roce. To byl takový 4denní cyklus. Předběžná příprava na 2 dny, pak 2 dny letový a pak 4. den dejme tomu údržba techniky nebo nějaká velitelská příprava nebo prostě takovýhle záležitosti. A zase předběžná příprava, no takže takové 4denních cyklech se jelo.
To byl jeden limit. Druhý limit, samozřejmě počasí, pochopitelně. Třetí limit byl počet pilotů ve výcviku. O těch počtech náletů jsme si tady bavili. To znamená, výcviková letka měla větší nálet, logicky hotovostní letka, ta zase měla jiný záběr s hotovostma a podobně. No a z toho všeho rekrutoval, včetně letových funkcionářů štábu pluku, rekrutoval celkový nálet pluku, který se buď dařilo v průběhu roku, anebo taky nedařilo plnit. Zejména v zimním období, a tady severní Čechy a jarní a podzimní období spíš než ta zima, samá mlha. Jo, takže kolikrát se potom na jaře museli začít dělat ještě další letový dny navíc, ty, které se prošustrovaly v průběhu zimy, aby se ten plán splnil, ale nejenom proto, že jsme chtěli mít splněný plán, ale že jsme chtěli mít vycvičený piloty, aby ta bojová připravenost byla nějaká, že jo? Aby jsme se nemuseli za něco stydět. Tak na 170 letových dnů, to je skoro 2 až 3 dny v týdnu letový teda, že? No však ano. Docela dost. A to jak byly soboty, že jo, takže to bylo pondělí, úterý lítání, středa, čtvrtek příprava, pátek, sobota lítání, pondělí, úterý příprava, středa, čtvrtek lítání, pátek příprava, že a takhle to šlo. Čím byly především způsobeny rozdíly v náletech pilotů mezi letkami třeba v rámci jednoho pluku nebo i mezi pluky? To už jsem se právě, si myslím, asi nejasně zmínil, že výcviková letka pochopitelně měla plánováno na pilota větší penzum hodin, takže obecně výcviková letka měla větší plánovaný nálet než hotovostní letka, to znamená letka vycvičených pilotů. To. A já si myslím, že mezi plukama až tak markantní rozdíly v plánu nebyly. Samozřejmě záviselo to na počtu pilotů. Byly nějaký tabulkový počty, ale většinou těch pilotů bylo víc. I letadel bylo u pluků víc než tabulkový počty. Takže tomu to bylo poplatný v podstatě. A v jaké fázi se stal pilot instruktorem a jak probíhal instruktorský výcvik? No, takový nějaký instrukční metodický zaměstnání výcviku instruktorů a podobně, to se nekonalo. Kurzy se dělaly právě u pilotů ve výcviku, třeba napříč divizí, třeba přepadový výcvik, tak se dělal kurz v rámci celé 3. divize, výcvik při přeškolení, teda kurz při přeškolení na nový typ letadla, to ano, ale instruktorský výcvik si řešil každý pluk, ale spíš víceméně každá letka podle svých potřeb. Samozřejmě z instruktora se nemohl stát z nějakého rapla, že jo? Nebo to je v každém letectví. No. O tom víceméně rozhodovala metodická rada pluku. No. Můžeš popsat odpovědnosti velitele pluku, zástupce velitele pro letovou přípravu, letovoda pluku a inspektora vzdušné střelby? To můžu. Velitel pluku se automaticky stal velitel letiště, asi jako dneska velitel základny. To znamená, že odpovídal za to, že vojáci nebudou mít kudy utíkat za plot, že budou mít čisté ponožky, až po obranyschopnost vyčleněného prostoru státu. Že? Takže to byla široká škála povinností a zodpovědnosti především. A k tomu měl nějaký funkcionáře, měl náčelníka štábu jako prvního zástupce, který odpovídal za veškerý, řekl bych, pozemní záležitosti. A zástupce pro letovou přípravu si říkal, to znamená, to byl člověk, který, jak už vyplývá z názvu té funkce, odpovídal za úroveň vedení leteckého výcviku a letecké přípravy. Zároveň byl šéfem metodické rady, o který jsem se před chvilkou zmiňoval. Letovod, ten víceméně odpovídal za navigační přípravu letců a za koordinaci činnosti s naváděcími stanovištěm divize pro navádění na vzdušní cíle, jak v době mírového lítání, tak především v době řešení pohotovostního systému, než kvůli případný ostrý bojové činnosti. A pak tam byl inspektor techniky pilotáže. A ne, vzdušní střelby, myslím. Byl to inspektor vzdušné střelby. Jo.
A tak ten vlastně fungoval jenom do zavedení letkového systému. Inspektor vzdušní střelby, ten měl na starost pochopitelně leteckou bojovou přípravu jako takovou. A s tím, že jeho funkční povinnosti potom přebíral zástupce pro letový výcvik. No. Mm-hmm. A v době tvýho velení se létal 2 bojové typy letounů, MiG-21 a MiG-23. Aha. Jak náročné to bylo? No, především člověk, když se přeškoloval na 23, tak jsem se vykašlal na 21, to by nebylo zdravý. To se ukázalo i následně potom v pozdějších letech, kdy se jednomu mému kamarádovi tohleto vymstilo. Nicméně tam jsou dost diametrální rozdíly v obsluze té techniky. Když takový nejlapidárnější řeknu, tak se na 21 nemuselo hejbat křídlem, když to na 23 ano, že jo. Už to samo o sobě pilot, co já už jsem byl v civilu, ale vím, že z Čáslavy odstartoval na křídlo 72 na bedně a to lítal jenom ten typ, že jo. Takže to bylo jedno hledisko, že jsem teda jako začal 21 lítat až v době, kdy jsem byl přecvičený na 23. A druhou zákonitost, kterou jsem dodržoval, je, že na jednu předběžnou přípravu jsem lítal 2 letové akce na jednom typu. Abych právě si ujasnil, který aeroplán mám pod zadkem, že jo, a jak se k němu chovat. No, takže takhle jsem to pytlikoval. Jo. Jak jsi zmiňoval ten jeden případ z Čáslavy, tak jestli se nemýlím, křídlo 72, ta rychlost byla 550 km za hodinu, že tam ta rychlost musela být ohromná vlastně při tom odlepení toho. Určitě, tam nemohl mít klapky, letový, tam startoval pomalu jak Starfighter, a ještě možná to bylo horší, že jo, takže to byla ten anděl strážnej nad ním, to byla dřina, no, tenkrát. Jaká byla vlastně největší negativa letkového systému? Tu už to zmínil vlastně, že ten velitel musel hlídat vlastně všechny věci, které ho odváděly od létání, a nicméně co tam bylo dál, protože ty si ve své knize Etíry vonící luftem zmiňoval i to, že to vlastně mohlo mít, řekněme, důsledek na nehodovost. Tak, to by asi bylo laciný, že bych se skovával za to, že některé letecké nehody byly zapříčiněny letkovým systémem. To bych takhle nestavěl asi, ale že letkový systém jako takový, který byl zavedený v československém vojenském letectvu, byl bastard. Na tom stojím ještě i dneska. Já jsem to konzultoval v tehdejší době v Hradčanech i v Milovicích, kde to teda už měli před náma, jenže ty naši machři to okoukali úplně blbě. Už oni tenkrát měli technické letky a měli bojové letky, když to u nás se to zavedlo tak, že velitel letky zodpovídal v menším něco podobného jako velitel pluku ve větším. A různý funkcionáře nadřízených stupňů nezajímalo, že by to měl být člověk, který zodpovídá za bojovou připravenost letajícího personálu a bojeschopnost. A daleko větší důraz kladli na to, že povede P6 s vojákama a prostě takovýhle abnormality až. Jako, takže to je jenom jedno hledisko a těch hledisek je tolik, že bychom s tím zavrali tady s největší pravděpodobností dost času. No. Jasně. A jak obtížné bylo pro velitele stíhacího pluku podřízeného v rámci PVOS raketovému vojsku obhájit potřeby pluku? No, tak to je další nahrávka na smeč. Kluci, kteří veleli plukům u frontového letectva, u 10. letecké armády vůbec nevěděli, s čím jsme se museli potýkat ve vztahu k tomu, že divizi velel třeba rakeťák. Oni se většinou tak periodicky, nevím jestli teda opravdu že se železnou pravidelností, ale střídali se, jednou to byl rakeťák, jednou člověk od letectva. Nicméně muselo se s nima kooperovat a museli jsme prostě prosazovat naprosto samozřejmé záležitosti, které právě u té 10 kluci brali jako samozřejmosti, že asi těžko odstavíš aeroplán u luftě Pangeitu a když se mu nechce zrovna fungovat a budeš zkoumat, co s ním, že jo, prostě to byly věci, kde já negeneralizuju, neříkám, že takový byli všichni, jo, ale řada takových, kteří nosili vejložky na rameni a natřásali si peříčko funkce, tak se takhle chovali, no, a to byla řehole, no.
Dostáváme se ke kapitole přeškolení na MiG-29. Můžeš porovnat přeškolení na 29 s přeškolením na 23? No, to můžu asi tak jako hrušky s jabkama. Na 23 jsme se přeškolovali doma, v podmínkách relativně pokojových. Přeškolovali nás lidi, kteří byli soustředěni kolem Cirdy Prudka z Českých Budějovic Víti Nohela, z tehdejšího velitelství PVOS. Přeškolení mělo logiku samozřejmě. A co je další aspekt, my jsme vlastně prodělali přeškolení až do hodnoty plného bojového použití na tom typu. No a teď, když se podíváme na přeškolení na 29, tak to jsme byli 3 měsíce někde daleko, to by bylo možná to nejmenší zlo, jo, ale v podmínkách, které až tak úplně neodpovídaly normálnímu běžnému životu. Dostali jsme 13 pilotů dostalo 15 hodin, já jsem dostal 17 jako instruktor a s tím jsme odcházeli do republiky a všechno ostatní jsme dělali tady sami, tak, jak jsme uměli, a nebo tak, jak jsme vyčetli. To není úplně moc. Předpokládám, že to asi stačilo k nějakému základnímu seznámení. U těch 23, když jste to přeškolení končili, tak těch hodin jste měli třeba kolik? Vzpomínáš si ještě? Tak to vůbec nevím, to si nepamatuju, protože říkám, to jsme byli přeškolení plnohodnotně až do převzetí pohotovostního systému. To znamená, že z toho přeškolení na 23 jste opravdu šli jako připravený jako jít do hotovosti. Ano, ano. Což u těch 29, tak teda předpokládám po 15 hodinách asi. No to vůbec ne, to v žádném případě. Tady k tomu došlo až po převzetí letounů a po nějakých 8 měsících. My se můžeme dostat třeba případně ještě. Byl provoz letounů v průběhu přeškolení i v tak extrémních podmínkách, jako panovaly v Lugováje, bezporuchový, nebo jste řešili nějaký provozní závady? Vím, že tam bylo minus 30 stupňů. No, zpočátku jo, tam bylo, i když ono to vlastně je v poušti, takže dopad toho mrazu je tam jiný než třeba ve velkém prostředí někde u velké vody, že jo, ale i tak ty podmínky tam byly takové, jak říkáš, a pokud se týká závadovosti, no tak závadovost tam byla taková skoro běžná, i když třeba přitáhli 10 letadel na letovou akci a skončili 3, ale já si nemyslím, že to byl nějaký záměr. Spíš si myslím, že jsme byli trošku brzdění v tom výcviku. Možná s cílem, aby jsme tam museli zůstat třeba o měsíc díl. A to potom byl boj o takový nechutnosti, který jsem musel jako šéf té skupiny, že 60 lidí, probojovávat s velením té základny a tak dále. A jinak, pokud se týká technických závad, já jsem tam třeba jednu zažil, která se nám vůbec potom v průběhu dalšího výcviku nikdy neprojevila, a co jsem se dozvěděl, tak ani tam ne. Na tom letadle jmenuje se to karobka samoliotných agregátov, to je skříň pomocných náhonů, to přeložme, kde jsou různý agregáty, včetně hydraulických čerpadel do řízení a tak dále. Že jo? Což to bylo takový srdce toho letadla, takový dost důležitý orgán. A tam vyloženě řešení této nestandardní situace spočívalo v tom, že buď teda co nejdřív přistát, když to jde někam, aby byla hydraulika na řízení, no nebo z toho jít ven. No. A projevilo se to nějak na silách v řízení, třeba když odešla tenhle? Ne. Já jsem měl tu kliku, že se mi to stalo vlastně na prvním sole, na velkém okruhu, takže když jsem to řekl do rádia, tak okamžitě mě udělali místo a šel jsem okamžitě na přistání a ještě na dráze jsem dostal pokyn vypnout motory. A potáhli nás na stojánku, no a nebo mě s tím aeroplánem, teda, no, to znamená nás, to je pravda. A pak jsem dostal nějakou gramotu od velitele výcvikové letky, no a to bylo všechno, no, ale jinak jako, to bylo to takový jako docela dost rychlý řešení. No. Vzpomínáš si ještě, protože předpokládám si první měsíc tam měli nějakou teorii, pak jste šli lítat,
po kolika hodinách se třeba chodilo na solo na 29, nebo jestli to bylo, já nevím, v půlce toho výcviku z těch 15 hodin, nebo třeba po 5 hodinách? Ne, pak. To bylo pár okrů a šlo se na solo. Tam vesměs byli lidi vycvičení, že jo, na předchozích typech, piloti první třídy. Takže teď bych si cucal z prstu, ale víc než, já nevím, 6-7 přistání to nebylo. Takže většinu toho jste odlítali z těch 15 hodin víceméně v sole, na těch bojových verzích. No. A to jste lítali, předpokládám, v té době na těch ruských letounech, který tam na té základně byly. Ano. To byly vlastně technika pilotáže, vedné nějaký prvky vyšší techniky pilotáže, rozhon, dostup. Chvilku jsme strávili pod boudou a to bylo všechno. No a já, dejme tomu, ty 2 hodiny ze zádu, že. Mně to připadá úplně neuvěřitelný, že vlastně po návratu ty jsi byl zodpovědný za přeškolení ostatních pilotů, za jejich rozlítávání, za všech podmínek, vlastně po 17 hodinách strávených v tomhletom letadle si musel vlastně dělat úplně jakoby veškerý úkoly, který do té doby asi náležely pilotům zkušeným na jednotlivých typech. To probíhalo tak, že jsme vlastně se vrátili v první půlce dubna 89, no a letadla ještě nebyly, že přišlo první na konci dubna spárka, ta se přebírala od výrobce, začala lítat někdy na začátku června, pak přišla druhá v červnu, tak začali lítat v červenci a to bylo všechno, takže a bojoví začali přicházet až v červenci. No, takže vlastně víceméně jsme vyráběli různý materiály potřebný pro metodiku výcviku. My jsme se nerozlítávali, tak jako třeba před přeškolením na 23, tak jsme se v zimě, leden, únor, březen rozlítávali na 21, ale to jsme teď nedělali, protože přece jenom 29, 21, tam byli kluci z 21 i z 23. Je dost velký rozdíl a abychom se zase zpátky vraceli na návyky, letové návyky, buď 21 nebo 23, to nemělo smysl, to by bylo spíš nebezpečný. No, takže se začalo lítat na těch spárkách a pak, když přišli bojoví, tak se to začalo rozlítávat na bojových, no a pak prakticky ten náš kolega Jirka Mach, který si tam zlomil nohu a tam vůbec nezačal lítat, tak ten se začal rozlítávat až někdy na podzim. Takže dělal solo za minim. Jako. Tam byl jako nestandardní postup vlastně v tom, že u těch předchozích typů většinou přišli ruský instruktoři, že? Jestli se nemýlim, což tady se nedělo. No, to je pravda. To bylo poprvé, kdy nepřišli ruský instruktoři, nepřišli manuály přeložený do češtiny, takže jsme to dělali z ruských manuálů a ze svých poznámek, co jsme měli z přeškolení, tam svoje osobní psaný rukou poznámky, malůvky a podobně. No a z toho se dělali názorniny na různé prvky techniky pilotáže, na různé prvky bojového použití a tak dále. No. Takže, no a navíc ještě spolupráce s 2 servismenama, který tady byli. S těma jsem byl vlastně od toho, co přišla první spárka. Většině v hangáru, že jo, protože pak se přebírali letouny od výrobce všechny bojový, tak už jsem musel o tom trošičku vědět. No, takže mělo to takovýhle nějaký netypický, nestandardní průběh. Ono napsat po 17 hodinách do rozkazu velitele letectva Vašek může vyvážet všechno, no tak co si o tom můžeme myslet, že jo. Vlastně, jestli jsem to pochopil správně, tak vy jste v Lugové ani jako neskoušeli vlastně zbraňový systémy nějak. Vůbec. To znamená ani třeba věci jako radiolokátor, kols, všechno tohle, to jste se jenom otřeli nějak? To jsme si zapnuli, že jo, ale aby jsme šli na vzdušní cíle tam působit, že bychom jeden dělal cíl, druhý, že by šel na něj na přepad, tak to se nedělalo. Takže opravdu jsi vzal svoje poznámky z té teorie, které se asi předpokládám těmi systémy zabývaly, a na základě toho jsi to potom zkoušel v praxi, když jsi to vyzkoušel, tak si školil další piloty. No. To je zajímavý postup, který musím říct, asi jako fakt byl asi hodně nestandardní, protože... Nazvěme to slušně nestandardní. Ještě napadá tě z toho života vlastně na základně Lugova, jak, protože ty jsi zmínil, že ty podmínky tam byly prachbídný. Co vlastně vám nejvíc komplikovalo život? Jestli to byly ty teploty vnější, nebo... To asi nebylo úplně to ono, spíš takový ten přístup k té naší delegaci, bych to nazval. Jo. Protože já jsem měl, nás bylo 15 v Lugovoj, dalších 45 techniků bylo ve Frunze, což vlastně dnešní Biškek, to je hlavní město Kyrgyzie,
v jiný svazové republice tehdejší, dneska v jiném státě by to bylo, že? Ale kluci tam měli celkem solidní podmínky, ty bydleli na solidní ubytovně, chodili na přednášky tam i potom do provozu v solidních podmínkách, takže, no, ale co je důležitý, kolikrát nebylo spojení, já jsem tam měl 45 lidí na starosti a třeba týden jsem nevěděl vůbec, jak žijou, jestli se tam něco nestalo nebo něco takového. A to nemluvím o spojení třeba domů, že jo. Od rodiny jsem nedostal dopis 2 měsíce, mě záměrně zadržovali, protože jsem s nima byl v konfliktu, no tak my tě potrestáme, že jo. Ty jsi vlastně zmiňoval i, že tam třeba teploty uvnitř těch místností, že byly jako bídný, že tam bylo jako fakt zima třeba. To bylo docela teplo, venku bylo -30 a na Cimře +5, jako, tak to bylo dobrý. Jo. Plus ještě vím, že jsme jako líčili jednu historku o tom, jakým způsobem tam odstraňovali technici let, samozřejmě z těch letadel. No, to jsme taky koukali. Poprvé v životě a od té doby už jsem to taky nezažil. Letadla, které pro nás byly modly, přitáhli na stojánku a tam do nich mlátili kladivem, aby otloukli vrstvu ledu. Jako, no, takže to byl pro nás samozřejmě zážitek. No. Neuvěřitelný. Ty jsi ještě zmínil, že vlastně spárka vám přišla první někdy v červnu? Ne, první přišla na konci dubna. Ale lítat jste s ní začali v červnu? Lítat jsme s ní začali až nějak začátkem června, si pamatuju, protože kluci dávali dohromady a pak ta druhá, to už bylo rychlejší, ta přišla v červnu a za necelý měsíc lítala. Jako, no, takže, no to byl proces, protože kluci vlastně museli to letadlo tak trošku porozebrat, prověřit prostě identifikační čísla a údaje těch jednotlivých agregátů stěžejních a tak dále, s tím, co bylo fyzicky na tom letadle a co bylo v dokumentaci a pak to zase složit dohromady, pak jsem to musel zalítnout, takže to byl takový proces, který nebyl hotový u každého letadla za týden. No. Nicméně, pokud počítám správně, tak v podstatě 2 měsíce jste byli bez létání, když jste se vrátili potom na tom, řekněme, pragbírném výcviku. A pak jste se teda začali až rozlítávat na spárce. Já jsem udělal to, že jsem vlastně udělal potom i s Oldy Valehracha, co byl velitele pluku, a z Luisika Hekla, to byl, on dělal, myslím, v té době zástupce právě pro letový výcvik, tak jsme byli 3 instruktoři potom, takže jsme se střídali na těch 2 spárkách a aspoň to někam vedlo, že jo, ta rozlítanost. Pak když přišli bojoví, tak už to bylo lepší, jo. Probíhalo přebírání letounů bez problémů, nebo se objevovaly nějaké komplikace? Komplikace se objevovaly, ale takový běžného charakteru. My jsme se naučili, že některé závady se na tomhle letadle opravovaly tím způsobem, že technik vytáhl blok toho, čeho se týkala závada, a trošku s ním zahejbal, pak ho tam strčil zpátky a ono to začalo fungovat. Jo. To je tak trošku možná předzvěst toho, že na letadlech z fly-by-wire, nebo prostě, které jsou založené na výpočetní technice z velké části, se to takhle dělá, že se resetuje daný počítač. No tak tohle to byla taková předzvěst, si myslím, takže dost závad se řešilo tímhletím způsobem. No, jinak běžný věci, běžný starosti s tím spojený. Já jsem v té době přebírání dost často strávil v technickém oddělení, u techniků, servismenů, no, takže bylo o čem povídat pořád. No. Nehrozilo třeba, nebo nestalo se, že byste vraceli nějaký letoun jako zpátky dodavateli? Tak to už vůbec nehrozilo, že jo, v té době, uvědomme si, v které době to bylo a že jako Vašek chce, aby se jedno letadlo vyměnilo za druhý, no tak to by akorát tak mohl chtít. To jako. Jo, nemyslitelný. No. A jak probíhal první rok provozu s novými letouny, jaké typy úloh jste především létali? Tak předpokládám, že asi jste se snažili osvojit si ty zbraňové systémy, na které jste se moc nesáhli v Lugováje, a vůbec jako rozlítat ty piloty nějak základně, tak aby byli schopni nastoupit do hotovostí. No, tak v podstatě jsi odpověděl za mě. Tak jdeme k další otázce. Ne. S bojovými jsme, jak jsem říkal, začali lítat někdy od pozdního léta, toho 89. No a víceméně systém toho kurzu vycházel ze základního požadavku takových těch třepetálků, které byly na funkcích a potřebovali se něčím chlubit, aby co nejdřív bylo tohle letadlo posazené do pohotovostního systému. A to se hezky řekne, ale složitěji se to dělá. A to se povedlo zhruba po nějakých 8 měsících, řeknu jaro 90. V červnu jsme byli na střelbách v Astracháni s tím letadlem a od té doby kluci nastoupili do hotovosti. A pak vlastně následně
začala druhá vlna přeškolování dalších pilotů. Tam byl vlastně zařazený i Pišta Gombík, on v té době velel divizi. Takže musím konstatovat, že co by velitel kurzu jsem u něj měl pochopení, byť jsem měl nějakou funkci na divizi, že jo, tak dále, takže on sám dobře věděl, že se zachází s drahejma agregátama a že jde o kejháky, že jo, takže asi je potřeba tomu věnovat nějakou pozornost. No. Jaký typ výzbroje jste tam dávali při hotovostech? Jaký rakety vlastně to nesly? Na jedné byly 23 na jedné mašině a jsem tam k tomu nějaká 60, na druhé byly 73 a nějaká 60 k tomu. 23 nebo 27? Ale 27, pardon. 27. Jo. Jasně. Jaké jsi měl ty osobně v prvním roce podmínky pro rozlétání na typu? Zálety letounů, nácviky, ukázek a instruktorskou činnost. Víme, že z toho musel absolvovat poměrně dost jako instruktor, zároveň jako zalítávací pilot a zároveň si byl vlastně určen pro předvádění těch letounů a seděl si zároveň na divizi. Jestli to bylo pro tebe spíš výhoda nebo nevýhoda? No tak to si vyjmenoval prakticky všechny činnosti, které mě bavily. A když bych porovnal, dejme tomu, funkci velitele pluku a tu funkci, co jsem v té době měl, náčelník stíhacího letectva divize, což byl víceméně, se dá říct, jeden ze zástupců velitele divize, tak těch starostí na stupni velení pluku bylo nesrovnatelně víc a daleko větší záběr, sortiment starostí. Vzpomenul jsem, že Pišta Gombík měl pochopení, protože jsem měl na hrbu ten kurz přeškolovací, ten se odehrával u 11. pluku v Žatci, což jsem byl doma prakticky, že jo. Budějovice měl na starosti Zdeněk Trnka, který jsme se znali už od pluku, který vlastně v Budějovicích ani neměl co kontrolovat, protože tam byly samý bedny a tam to běželo všichni vycvičení a běželo to prostě tak, jak mělo. Takže ty podmínky byly asi takovýhle. No, já jsem se mohl svým způsobem až na nějaký, dejme tomu, osobní animozity s některýma lidma, ale to je všude, to se najde všude, tak jsem se mohl věnovat prostě tady té činnosti. Mm-hmm. A o to vlastně flígerovi v životě jde, že jo. Další kapitolou je metodika letu. Jaké bylo letání na MiG-29? Jestli byl letoun takzvaně hodnější ve srovnání s MiG-21 a MiG-23, by mě zajímalo. No, já jsem vždycky říkal, tak nějak na ty otázky tohohle charakteru, že nejvíc mi na vojně dali malá 29, myšleno Delfín a velká 29. Tím nechci říct pochopitelně, že bych ostatní typy, který jsem měl pod zadkem, jak odsouval na druhou kolej, to ne, ale vlastně na vojně jsem na 29 malý začínal, něco bylo mezi tím a na velký jsem končil, že jo, tak jsem to měl na mysli. A teďko nějaký to porovnání, co jsi se ptal. V té době vlastně veškeré vojenské letectvo bylo odkojené 21. To se nedá prostě zpochybnit. 23. proti ní byla samozřejmě dost značný skok v bojových možnostech. Přepady z přední polosféry, z rakurzu a tak dále, z převýšení, z přenížení. Tak to byl velký jako pokrok. Ale pokud se týká manévrovosti, to zas takový zázrak, takový velký pokrok ve srovnání s 21 nebyl. Jo. No a pak tu byla 29 s aerodynamikou, řekl bych, z jiného světa. No, takže bojové možnosti byly srovnatelné, se dá říct, tak nějak trošku s 23. A pokud se týká na dalekých přístupech, manévrový vzdušný boj byl o něčem jiným. No a potom to předvádění jako letadlo, čemuž samozřejmě tohle letadlo není primárně určený, že jo? Ale když už se s tím někde člověk vytahuje nad nějakým letištěm, no tak ty možnosti jsou tam jiný, no. Měla 29 nějaké nepříjemné vlastnosti, na které si musel dát pilot pozor? Co byl takový největší strašák? Jestli vůbec. Přesně, kam z toho no, v každém případě 29 912A, kterou jsme měli my, měla žíznivý motory, velkou měrnou spotřebu. A tomu bohužel byl poplatný akční rádius při použití přihrazování na nějakých
na letových směrech, i při tom brouzdání po Evropě, po leteckých dnech a podobně, no tak to nás omezovalo. My jsme nemohli doletět z Žadce do Torrejonu, dám příklad, ve Španělsku a spát, jo, na jeden zátah, to nešlo, bohužel. A do té Anglie ještě. A to všem není nedostatek, kam si asi ty mířil svoji otázkou, že jo? Prostě pokud se týká záludností provozu toho letadla, tak já si myslím, že nemělo. Takže jako letově vůbec, jako že by, krom toho, že si člověk musel hlídat spotřebu a palivo vlastně, kolik ho má, takže by tě, já nevím, tě to ukázalo třeba nějak jako špatně vyškolit v akrobaci, nebo... To rozhodně ne, to spíš naopak. Mhm. Jak se letoun choval na minimálních, případně párových rychlostech a jak na maximálních? Jestli tam byly nějaké vibrace, třesení, případně klonění? No tak to třeba měla 21, že jo, to třesení typický před pádovou rychlostí, to je to varování takzvaný. A svým způsobem to byla dobrá věc. Na té 21 to delta křídlo samozřejmě na těch režimech nevyrábí tolik tlaku, jako třeba roztažený křídlo 23 nebo 29, co by tlakový těleso. Takže to byla dobrá věc, dobrý jev, který člověk měl možnost prostě vzít v úvahu, když se do těchto režimů letu blížil. 29 nic takového nevykazovala na malých rychlostech, na velikých rychlostech. Tam ani nebyl důvod, protože tam, když se za to člověk vzal, tak to nepřetáh, to letadlo. A na 21 uměla pát na velké rychlosti, to je pravda, ale s 29 jsme se s tím nikdy nesetkali. Mm-hmm. Nechalo se to aero teda, jak jsi asi zmínil, v akrobaci hodně líbit. Utrhnout ho asi byl taky problém. Na větších rychlostech si zmiňoval, na malých rychlostech taky se to nedalo moc utrhnout nebo utrápit nějak? No tak vlastně ono dneska, když to vemeš, seš sám pilot, utrhneš každý letadlo, že jo, v nějakým režimu letu. Co si budeme povídat. 21 byla schopná být utržená na malých rychlostech, myslím, že i z části 23. 29 ta padala, tu si neutrhnul. Na velkých rychlostech, na velkých vejškách. A potom, když člověk ztrácel rychlost na velký vejšce, tam je řídko, tak tam to utrhneš snadno, že jo? To je jasný. Tam se k tomu člověk musí chovat, já říkám, ke každému éru se, koho jsem měl takhle v rukách, ke každému éru se chovej jako ke koni. Taky plnokrevníka nezapřáhneš do žebříňáku a valacha nebudeš nutit na taxi stále v Pardubicích, jo? Takže takhle bych to viděl. No. A teď, když si vezmu vlastně tvoji ukázku, tak na jakých rychlostech, úhlech náběhu a při jakém přetížení se létal ukázky a jak se to létalo u útvaru? No. Tam musel být velký rozdíl asi, že jo? No tohle letadlo vlastně, jak jsem to říkal už několikrát, asi opakuju, to se v mém věku už toleruje, že jo. A je primárně vlastně konstruovaný pro nějaký boj, ať už vzdálený nebo blízký, to už záleží na podmínkách. Nicméně manévrový vzdušný boj, který je takovej, dejme tomu, nejblíž k tomu předvádění nebo nejbližší krok k dalšímu tomu předvádění na veřejnosti, tak ten se lítá hlavně proto, aby člověk vyzrál na protivníka. Že jo? Ať je stíhaný nebo ať je stíhač. Takže tam je ten, řekl bych, diapazon rychlosti bratrů od 300 do 1000 kilometrů. Při přetížení, který odpovídá té dané rychlosti, protože víme, že tady nejsme ve škole, ale že přetížení závisí na změně úhlu náběhu a rychlosti letu. Změně úhlu náklonu teda. A pokud se týká situace, kdy se jde člověk vytahovat nad letiště, tak tam se jedná o to, aby vlastně to lítal na pětníku kolem komína, jak se řekne. A ještě nejlíp je, když je zataženo spodní základ na 1000 metrů, aby z toho člověk, který se na to jde koukat, něco měl, že jo? Tak tam se to lítá na rychlostech do 600 km hodině. A tomu odpovídá pochopitelně přetížení. Že jo? A úhly náběhu? A úhly náběhu tak do 25 stupňů úhlu náběhu. Samozřejmě konstrukčně jsou povolený vyšší, že jo? Ale na vyšších výškách. A při zemi člověk nebude lítat na 32 stupních úhlu náběhu, protože to už tam potom visí vyloženě jenom chvíli, když ukazuje ten velký úhel náběhu a to visí na motorech.
Na to doplatil právě v Paříži Toriak Vočur, že se tam pak vystřelil, když nasál Fogla, že jo, do pravýho motoru. No, bylo to na limitu. Vlastně v těch vertikálních obratech, když se vezmu nějaký třeba zvrat nebo přemet, tak na vrcholku vzpomínáš si ještě, jakou jsi tam měl vlastně výšku? A jakou rychlost třeba? A ty myslíš na ukázce? Nebo? Na ukázce. Tak to se dělalo do 800 metrů. Do 800 metrů? No, tak i ten pád šel z 800 metrů dolů. Tam to dodejchalo na těch 800 metrech, když jsem to tak dělal, jako to mělo takový nějaký průběh, tady ten manévr. No, tak těch vrchní základna těch prvků 800 metrů dole si měl bezpečně 150 metrů. A jaké výšky a rychlosti jste s letounem běžně dosahovali při rozhonech a při letech na dostup? No tak zase, chci to porovnat třeba s 21. Ta byla dělaná proto, aby lítala na velkých rychlostech, na velkých výškách, protože mohla působit jenom ze zadní polosféry. Že? To znamená dohánět cíl, který se před ní snaží utíct. To tady nepřichází do úvahy. Až tak příliš, tady se působí z přední polosféry, z velkého rakurzu, s možností zvednutí antény o 10 km nahoru dolů. Takže praktický dostup tohoto letadla je definovaný na 18 kilometrech a rychlost 1,6, 1,7 maximálně. Nic nebylo potřeba. Ach, šel jsi přes to někdy? Přes tyhle ty limity? No tak třeba při záletech? Šel jsem při přebírání aeroplánu, jsem se domluvil se servismenama, udělal jsem si dynamický dostup. Ale takový polodynamický dostup, protože na nějakých 20 kilometrech jsem vypínal forsáže, aby mi bylo vůbec do zapalovače na přistání. No a vylezlo to do 26 700, pak už to sotva lezlo na ty maximály pouhý, že jo. Poměr cena výkon šel velmi dolů, tak jsem to vypnul, jako stáhnul na volnoběhy a pustil jsem to dolů, no, takže to byl takový pokus o to, kam to aero doleze v rozumných podmínkách, jinak chlapi, kteří to zalítávali třeba u výrobce, s tím dosahovali 32 kilometrů třeba, jo, ale to u nás nepřicházelo do úvahy. Protože zase závisí na tom, jakým způsobem to letadlo rozháníš a podle toho je taky spotřeba toho paliva. My jsme museli nastoupat nejdřív nad 10-11 kilometrů a pak teprve rozhánět a pak teprve dělat výskok. Že jo? Takže to všechno je zbytečná spotřeba paliva na profilech letu, který k tomu nepatří, který jsou mimo, který jsou vynucený zástavbou u nás a tomu poplatných rozhorových tratích, které tady byly a podobně. No. Bylo to aero hodně gumový nahoře? Tam přitom... Jo. A ten profil je opravdu takový, že si nastoupal do 10 km nebo 11, aby si aero mohl rozehnat a potom si přitahoval a vlastně si skončil v horizontálním letu nahoře. No horizontálním ne, protože ono to lezlo nějaký 2 metry za vteřinu, dejme tomu, no ale co to už vyleze, že jo? Takže to už jsem si říkal, to je zbytečný pálení petroleje tady a šel jsem dolů, no. A maximální rychlost, vzpomínáš si, jakou se ti podařilo letět? Ne, to přes těch 1,7 jsem nikdy. Přes 1,7 jste nechodili. Ne. Používali jste někdy při letech s 29 i výškové vybavení? Ne. Tohle bylo, to je letadlo, které mělo jak přetlakování, tak klimatizaci jednak vytvořenou líp a jednak zálohovanou, tak, aby my jsme používali jenom základní vybavení, to, co jsme používali normálně. No, když jsme letěli na přeškolení do Sojuzu, tak jsme dostali informaci, že si tam sebou musíme vzít to veškové vybavení. Jsme vezli sebou 4, no, by se dalo říct čeho, 4 co, tohle vybavení, beden, mraky a ty tam potom byly na skladě a vezli jsme je zpátky. Že jo. Poláci byli chytřejší, kteří nás vystřídali. Asi jsme se tam překrývali 14 dní, ty si podobný počet beden přivezli dámskýho prádla a voňavek a já nevím čeho všeho a to tam šmelili s tím. Jak se letem choval při vzletu a přistání s bočním větrem? No, bočák na žádném letadle není příjemný, ale když je rozumný, když to nejde do extrému. Tohle letadlo má 2 kýly, že jo? Takže ono je obecně kolem svislý osy dost stabilní, ale na druhou stranu, když teda se jedná o bočák, tak tam je to znát, ty 2 kýly. Takže vlastně se to projevilo při rozběhu, při výběhu.
Po trati to se eliminovalo normálně, že jo, úhlem snosu, to je vektorový trojúhelník. A na přistání prakticky, když jsme zkoušeli přistávat se staženým jedním motorem, tak to mělo vliv zhruba tak jako boční vítr, no, takže si to umíš představit asi jako normální aero, počák. Byla 29 při přistání tolerantnější k chybám v pilotáži ve srovnání s 21 a s 23? Tolerantnější. No tak ono to možná bylo dané tím, že ve srovnání s 21 se dala o 50 km pomalej, s 23 možná o 30. Už tam to samo o sobě vytváří prostě takový podhoubí toho, že když do toho člověk nějak nepomaleně hrábne, takže to nemá takový důsledky. No, jinak přistání jako takový bylo docela s tím pěkný, protože i na těch malých rychlostech a jak to natáhneš na větším úhlu náběhu, to vyrábí vztlak celý to aero, že jo? Takže svým způsobem i tohle to mělo vliv na to, že jakákoliv třeba chyba se dala líp eliminovat. No. Mm-hmm. Nějaký kozly nebo něco podobného jste to s tím neviděli? se nezažili vůbec. A je to daný třeba tím, že to mělo lepší rozvor kol než třeba u 23? I to je možný, ano. Rozchod určitě, než 23, to tam má samozřejmě rozchod malej. A rozvor to mohlo mít tak nějak podobnej. A tak když si to sedlo, tak si to takhle jako zavrtělo zadkem, že jo, jak ta kachna a běželo to po dráze. No. Jasně. Vidět z toho bylo pěkně na přistání? Určitě. No. Takže na to podrovnání to bylo příjemnější asi. To v každém případě. Mm-hmm. Jak se stroj choval při vypuštění padáku před dosednutím? To se běžně nedělalo. Já jsem to udělal dvakrát. Jednou ve Fairfordu, když jsem tam dělal takovou tu trabli s tím podélným řízením. A jednou ve Kbelích, tam jsem se dal z druhé strany, než jsem měl. Jirka Don tenkrát to řídil a potřeboval mě dostat na zem co nejdřív, takže to bylo i z hlediska utracení rychlosti a tak dále. Jinak jsem to párkrát, dejme tomu, zkusil jako při záletech, ale že by se to dělalo běžně, to jsme nedělali. Jo. Ono to tam má limit, asi nějakých 300-310 km hodině jako maximální rychlost, takže tam už nebylo potřeba nějak laborovat s padákem ve vzduchu. Že jo. A mělo to nějakou nepříjemnou vlastnost, když jsi to vyhodil? Někde v tom metru už vůbec nemělo to... Ono víceméně v podstatě padák jako takovej, to byl lék u předchozích typů. Konkrétně jsem viděl kozla na 23, že? A to byl lék na řešení kozla právě. Jo. Ten padák víceméně to aero trošku přitáhne, stabilizuje v tom luftě, sice to dopadne, jak jsem říkal, ten řezník, když s tím mají ale přistane to na hlavní, že jo. Nepřistane to na příďák a nezačne to jančit. No. Mm-hmm. Jak účinné byly brzdící štíty? A jak moc v praxi vadilo, že se nedali použít při podvěšení té 1500 litrový podtrupový nádrže? Jo, to je pravda, no. No ale ono, u proudových letadel, který vlastně mají proudový motory samozřejmě, který nemají akceleraci srovnatelnou s vrtulovým letadlem, což je 21 byla, tam se muselo skutečně pracovat s motorem velmi předstihem, tak jak ve skupině člověk se pohyboval, tak ty štíty jsou velký pomocník, no, to je pravda. Nicméně tady se nesmělo používat, když tam byla potrupová nádrž mezi gondolama, tak se nesměli používat, tak s tím člověk musel počítat. No ono taky v podstatě, ale jak tam byla potrupová nádrž, tak to jako ztrácelo vztlak, že? Protože víceméně, když měl tam člověk bandu, tak ztratil 30% tlaku. A byl znát i větší odpor té nádrže? A odpor, ano. Takže to i odbržďovalo s nás, než holá mašina s nás na to přistání. Takže když jsi ubral opravdu plynovou pákou, tak si cítil... A navíc tam byly, jsou tam klíny ve vstupech, že jo, ty taky působí jako vrata. Mm-hmm. takže takhle, no. Mm-hmm. A dostáváme se ke kapitole, která se jmenuje Veřejné ukázky. A můžeš nám prosím přiblížit, jakým způsobem jsi se začal připravovat na předvádění letounů na veřejnosti? No, tak to začalo už v 87. roce. Honza Budinský tehdy byl náčelník stíhacího letectva PVOS
asi se setkal tenkrát na pivě s Pepou Perlingerem, to byl šéf Středočeského aeroklubu, a zároveň to byl, si pamatuju, takový duchovní otec Dnů z Květy. Pepa Dobrotivý. Ano. A oni, asi jim to pivo zachutnalo, jo? Takže si slíbili navzájem, no a tak Honza Budinský zorganizoval to, že vlastně se ukazovala poprvně letecká vojenská technika v Karlových Varech na veřejnosti. Zavolal mi v létě, nějaký červenec, ale v září budeš ukazovat 23, tak si s tím něco nacvič. No. Tak to začalo, no, na velký vejšce, pokus omyl, že jo. A pak se s tím hold prostě pustit na tu přízemní vejšku, i když v těch Varech to nebylo nic, tam to bylo akorát hrozně kráválu a předvedení na různé konfigurace křídla a to bylo všechno, co jsem se mohl za tu chviličku naučit. Že jo. Ale pak to člověčku zůstalo, no a trošičku nějak jsem to piloval, no a pak se mi to docela hodilo na té 29. No. Mm-hmm. Jaký obraz předváděcí sestavy na 29 ti trvalo nejdéle nacvičit? Tak takový ty obyčejný prvky, tam nebyl problém, jo, ale takový dva prvky, které byly jiný než na 23 nebo 21, a to byl jednak výkrut, aby k něčemu vypadal, aby to nebyl nechtěný suďák, tak tam muselo být hodně horní nohy a na zádech odtlačení, plynulý, prostě aby to bylo na rovině. Jo. Bylo to kolem podélné osy díky těm 2 kilům taky docela dost stabilní, že jo, takže s tím člověk musel pracovat tak trošku jako asi s vrtulovým letadlem. No a pak ten pád, no tak tam to bylo něco úplně novýho. Já jsem se to snažil učit prostě na velký vejšce od nějakých 2000 metrů vejš. A zase pokus omyl, chodil jsem tam nejdřív velkou rychlostí, pak to zbytečně letělo moc dolů do vejšky, tak jsem to nějak stáhnul až na nějakých vchod 400 kilometrů v hodině, aby to vylezlo o 700 metrů vejš zhruba, no a když se to mělo ukazovat potom na veřejnosti, tak to mělo asi takový profil. Potom, co mi to pomohl vysvětlit Tolja Kvočur na spárce a ukázat, tak to mělo asi takový profil, že na plný forsáže se to rozběhlo v nějakých 350-400 metrech. Jsem šel v zatáčce na stranu od dráhy, zádama k divákovi, zasunout kočár, zasunout klapky a ve 400 metrech na 80 stupních stoupání zhruba stáhnout na volnoběhy z těch forsáží a ono si to vylezlo do těch 800, tam se to unavilo a spadlo to. Tak pak, jak když to přepadávalo přes takovou tu úvrať vodorovnou, aby to nepřekývilo zase do zádu, tak už se tam začal přidávat výkon motoru, aby to zůstalo v tom nějakým přijatelným klesání, no a takový nějaký průběh to mělo. No. Těch 80 stupňů stoupání, to si vysloveně jako vypozoroval, že ten pád jako přitom vypadá nejmravněji, nebo z nějakých menších hodnot? To bylo hlavně z bezpečnostních důvodů, protože na těch velkých výškách se mi několikrát stalo, že mi to přepadlo na záda. A ne dopředu, na čumák, ale na záda. A tam už samozřejmě se muselo počkat, až to letadlo trošku nabralo rychlost, pak teprve udělat půlvýkrut a začít vybírat. Takže tam by nějakých 700 metrů nestačilo. Což by bylo zeměkouli. Takže jsem si na tohleto dával pozor tímhletím způsobem, že jsem vlastně podle přirozeného horizontu, protože umělej už si v této poloze dělá, co chce, tak podle přirozeného horizontu to natáhnout zhruba na těch 80 stupňů, aby až to začne padat po vodce, se to spadlo na čumák. A přitahoval se jako vlastně celou dobu toho stoupání, anebo si nahoře třeba povolil? Ne, tam se muselo zastavit s tím přitahováním. Jakmile to bylo natažené na nějaký ten úhel kolem těch 80 stupňů, tak zastavit a víceméně do toho hlavně nešlapat, že jo? Protože pak by se to mohlo dostat do nějakého bočáku a možná do vrtáku a něco takového. Takže
Všim si tam třeba, jaký to mělo úhel náběhu v tu chvíli, kdy to padalo, no to asi ukazuje Hausnumera, že? Protože... To nemáš čas koukat na nějaký ukazatel úhlu náběhu. Takže ani rychlost nebo tak, to předpokládám. No rychlost je tam nulová, když ti to padá po ocase, to je normální, jako jo. Tam žádná rychlost není. Jo. To padá po ocase a pak, jak to překejvne ten čumák přes ten horizont, pod ten horizont, tak pak se přidává pomalu motory na nějaký zvrkle, aby se neutrhnul plamen, že jo, a už to začíná se rozebíhat do nějakého, já nevím, utažený zatáčky nebo do něčeho, že jo. Stalo se ti někdy třeba ve fázi těch nácviků, že ti přepadla jako vlastně až třeba na záda takhle? No to je to, co jsem říkal, že tady si to musel právě už chytit plynama. Aha. Jakmile by to přepadlo na ty záda, tak už by tam zase byla zbytečná ztráta výšky. Ty jsi vlastně mluvil o tom, že ti spadla přes záda. To přes záda nahoře. Ale při tom normálním kejvnutí vlastně se ti na záda mohla dostat taky, kdyby si nepřidal ten plyn. Ano. Měl letůn v pádu nějaký nepříjemný vlastnosti, jako měl tendenci třeba padat po křídle, nebo ne, vůbec nic takového. A překvapil tě ten stroj něčím v průběhu nácviku veřejných vystoupení? No. Nepříjemně. Nepříjemně ne, překvapil mě to, jak mě odpouštěl to, že mu to kazím a jak jsme si vzájemně potom, když jsme si to vysvětlili a jeden druhýmu odpustili, tak jak jsme si rozuměli. No. Jak moc nápomocné ti byly během akrobacie sklopené náběžné hrany a vztlakové klapky? No, využíval jsi? Ty sklopní náběžné hrany, ty jsou důležitý. Klapky ne, ty jsem nepoužíval nikdy. Ale ty sklopní náběžné hrany, ty fungují automaticky na nějaký úhel 10 stupňů úhlu náběhu, tak se vysouvají automaticky a ty pomáhají samozřejmě za křivý profil, že jo, to znamená zvýší kvalitní obtějkání na velkých úhlech náběhu. No. Mm-hmm. Používal jsi při akrobaci i třeba nesymetrického tahu motorů v nějakých figurách, obratech? No, za to se stydím docela. Já jsem v 91. v Roudnici na Memory Air Show se pokusil o takový nějaký trapný sourad, ale prostě já jsem to předtím několikrát zkoušel, jo. Já jsem tam to nedělal poprvé, ale protože jsem se neviděl, jo. A tak tam vyšlápneš nohu a protože právě to má ty 2 kýly, tak ono se to kolem té svislíhosti nechce moc otáčet. Tak jsem tam dával ten vnější motor. No a on z toho pak vylez takový nějaký trapný placák, že žádnej slušnej sourad, tak jsem se na to vykašlal. Nemělo význam. Jo. Ty už to zmínil vlastně let s Anatoliem Kvočurem, abych se u toho rád zastavil, protože jsi měl možnost se s ním svést vlastně na MiGu 29, velká legenda typu, pak dlouhý leta předváděcí pilot Su-27. V čem ti tak jako nejvíc ten Anatolij Kvočur pomohl? Bylo to jenom v těch pádech, anebo jste si ukázali ještě něco dalšího třeba, co ti bylo potom přínosem vlastně pro ty veřejné ukázky? My jsme se viděli poprvé v 92. Boscombe Down. On tam přiletěl s 27. No tam má fly-by-wire už, takže on tam předváděl něco, vedle čeho já jsem vypadal jak prvňáček, pochopitelně. On se na mě koukal a tak jsme se dali u baru dohromady a slíbili jsme si, že se svezeme na jednom éru. Já jsem ho pozval hned následně do Bratislavy na letecký den. Tam přiletěl a šli jsme spolu na zálet počasí. No počasí bylo takový, že jsme ho moc lítávat nemuseli. Tak jsme si udělali přesný postup, mi ukázal při uvádění a vybírání právě toho kolokolu. Ukázal mi kobru, kterou jsem ale nedělal, protože to je hydraulické řízení, že jo. A samozřejmě rozdíl mezi hydraulickou verzí 29 a verzí SMT třeba s regulovatelnou tryskou nebo 35 MIGem, což není nic jiného než lepší 29, že jo. Tak to už je potom jiný kafe, to je jako kdybychom řekli F16 a neřekli, jestli je to blok 15 nebo blok 63, že jo. Tak asi tak. No a na tom samém letu mi ukázal takzvaný svalivání, oni tomu Rusové říkají. A to je takový, jako že uvedeš letadlo do takového listu padajícího. Něco jako na způsob možná plochý vývrtky. Jo. A jak se to vybírá? A on se tady při tom prvku na Krymu jednou to ukazoval tenkrát nějakému ukrajinskému klukovi a museli se vypálit z toho. On to nevybral, ten kluk, a to já říkal, já jsem byl blbej, já jsem ho nechal dlouho, ať se s tím pere, no a pak jsem nás vypálil. No.
To jsou věci, které jsem si tak... A to už jsem nezaváděl do výcviku. To jsem do výcviku nezaváděl, protože do toho se dostat už samo o sobě bylo složitý, což jsem si nemyslel, že by se vůbec do toho někdo mohl dostat. A potom to vybírání taky muselo mít naprosto takový logický postup. No. Vzpomínáš si, z jaký výšky jste do tohoto prvku šli? Vlastně? Asi na 3000 metrech. To dostatečné množství jako výšky. No. Stačilo na vybrání. No, bohatě. Měl jsi v dobách display týmu možnost svést i na jiných typech letounů? No, my jsme s Honzou Plocem, to byl velitel letectva, vymysleli to, my jsme s Františkem Hlavíčkem zakládali pravidla hry pro ten display tým. Vycházeli jsme z osnovy vysoké techniky pilotáže Smažilovy, která byla platná už asi 30 let předtím a nikdo nic lepšího ani do dneška nevymyslel. A tak jsme ji dávali na podmínky toho display týmu a jedno z opatření jsme tam taky dali pro takovej sichr pilotů, že jsem se všema dělal takzvanou rádový kontrolu techniky pilotáže, no co já jsem mohl asi kontrolovat techniku pilotáže Frantovi Císařovi na Sůčku, že jo, nebo já nevím, dalším klukům Vladovi Grigovi na 25. Takže jsem se s nima svezl, jako jo, oficiálně, aby byli krytý. No a když jsem se vezl s Frantou Hlavničkou, no tak to tam všechno svítilo červeně při té jeho ukázce, takže tak jsem si říkal, já jsem to řekl jemu taky pochopitelně, teď nás tam sleduje taky u toho báru, tak to potvrdí, že kdyby dostal do ruky 29, tak si ukáže dvakrát tolik, co já. Jsem byl přesvědčený. V té době display tým měl jako poměrně dost typů, že znamená fakt všechny ty SU-20, 25, 9. Se vším si letěl, s vrtulníkama. Se vším. Se vším, co se předvádělo v té době, včetně 410. Ano. V sobě kvartetu. Ano. Moc hezký. Mám tady otázku, kterou si možná částečně zodpověděl, který typ nebo let ti nejvíce utkvěl v paměti? No asi s tím Frantou. To říkám, to bylo jak vánoční stromeček, svítilo červeně všechno to, co tam nemělo svítit, že jo? Já si vzpomínal tu ukázku z roku 91 z Ekbel, ta byla opravdu úžasná. On ji vodil dobře. Měl jsi možnost svést se i jinými typy letounů, než kterými disponovalo české vojenské letectvo nebo československé? Myslíš, že jsem byl na vojně? Když jsi byl na vojně, nebo i třeba potom? Aha. Tak když jsem byl na vojně, tak jsem se svezl z Miráží ve Spárce, 2000 v Hóku, 100. Svezl jsem se Concordu a svezl jsem se, to už jsem nebyl na vojně, dost často jako jsem se svezl v Gripenu v nějakých letech 2000 až 2002. Co ti uvízlo tak v paměti nejvíc třeba z toho letu s Concordem nebo případně z těch dalších bojových letadel, jestli jsou nějaký highlighty, nějaký jako místa opravdu, kde jsi řekl, jako tohle je super? No tak z toho Concordu jsem si říkal, tady je to jak bojovým aeroplánu, ten kokpit, opravdu analogový přístroje, že jsem seděl na jump seatu, to je jak bojovým aeroplánu. Tam z těch předchozího, F4 jsem se ještě svezl. Phantomem ve Fotišemu potom následně, ne, když jsme tam byli poprvé. No, tam jsem si jakoby zapřistával na letadlovou loď, namalovanou na dráze. A to byly přistání teda. Já jsem si myslel, že ty nohy prolezou křídlem. Tak tam jde o to vlastně, on mi to vysvětlil, že se přistává vlastně a přidává se plyn. Jo. Když by se teď tam se jednalo o fotobuňku, pochopitelně, že zaregistrovala to, že jakoby se chytil hák. Ale na letadlový lodi, když se nechytí hák do LAN, no tak se musí okamžitě udělat Goerand. Nebo touch and go. A tam už musí být otáčky, že jo. No, takže tam se přistává trošku jinak a přistává se rána o země kouli nebo rána o palubu. Jak jsi se dostal na jump seat do Concorda vlastně? To mě tam dostal ve 92. s Boscombe Down Bryce Nortonu. Tam odsaď startovali, to je asi 40 milí od Boscombe Down. A tam odsaď z Concordy startovali na ten letecký den. A dělali průlety takový. Tak jsem řekl Paulovi Bovenovi, což byl šéf tady těch leteckých dnů, že bych jako měl zájem. On sehnal vrtulník, ten mě tam odvez.
jsem se do toho vetřel, no a pak mě zase odvez vrtulníkem zpátky. No to je teda krásný. A ještě se zeptám ohledně toho Fantoma, tak on vlastně vzadu standardně ve Fantomu vlastně sedí Rio, že jo? Ten operátor, který ovládá ty systémy. To byla Spárka. S Spárkou se letěl do Fantoma. Spárka, no. Jo. Takže jsi normálně i zařídil Fantoma. Ano. I tu Mirage 2000 si zařídil. Taky. A nějaký jako zážitky z toho, nebo jako přišlo ti to třeba fly-by-wire, do té doby si asi nelítal? Do té doby jak jsem si sednul do té Mirage, do Spárky, tak do té doby jsem se nepotkal s fly-by-wire, takže to bylo pro mě novum. Mm-hmm. A potom, když jsem se dostal do Gripena, tak už jsem věděl, o co go, a když jsem se potom přeškoloval z Boeinga na Airbus, tak už jsem taky věděl, o co jde. No. Tam to teda sice bylo na levou ruku, že jo, tam to nebylo na pravou ruku, ale princip pohybu je úplně stejný. Tam to jsou miniaturní pohyby ve srovnání s kniplem, který je z podlahy, klacek půlmetrovej, a pohyby jsou prostě po celé kabině, že jo, takže to je něco jiný. Vzpomínám si, že jsme ještě líčili historku, takže se svezl z Freče Trikolory. To jo, to jsem se svezl taky, ale to už jsem nebyl na vojně, to jsem byl na dovolený, to je nějaký 96. rok možná, a na dovolený v Benátkách s rodinou a s partou, se svým zpěvánkovým královstvím, a tenkrát jsme tam ujeli do Udine, jsem tam ujel na jejich nácvik, no a tenkrát nebyly foťáky jako digitální a podobně, že? Tak jsem měl sebou 3 kinofilmy, ty jsem vyfotil, a protože jsem byl blbej, tím neříkám, že dneska jsem chytrej, to ani náhodou, a tak jsem si nechal tam u nějakého foťáka to vyvolat. A když jsem si druhý den proto přišel, tak on mi řekl, že ty filmy se mu zkazily a dal mi čistý nový kinofilmy a šel jsem pryč, že jo, takže mi to ukradlo. Takže má vytapetováno doma asi pravděpodobně tvýma fotkama. A jenom se tam byl to velký problém se vlastně dostat na zápře. Freče Trikolory jsou normálně vojáci, že ty si v té době už byl civil, přišel jsi tam z dovolený, jestli to byl jako velký problém. Oni na mě čekali na bráně, že jo, a tam odvezli mě k Éru a to jsou takový pohodáři, ty Italiáni. Takhle jednoduchý to bylo, jo? No. Tak to jo. Byl velký rozdíl ve fyziologickém zatížení pilota při předvádění MiGu 29 a MiGu 23? Tím myslím Gčka, protože vím, že u 23, že se tam asi chodilo na větších rychlostech, tím pádem i ty přetížení mohly být vyšší. Tak popisovat akrobačku na územě na 23, to by bylo nošení dříví do lesa, to umí Pepa miliard daleko líp. On, co já vím, tak tenkrát, tak on to dělal na 30 křídlo, což mu vytvářelo podmínky k tomu, aby to mohl dělat na menších poloměrech. Ale myslet si, že si na jednom letadle neodpočineš a na druhém odpočineš, to je zavádějící. Prostě nějakých 10 minut trvá ukázka a ty si neodpočineš ani vteřinu. To ne, takhle nelze uvažovat. Prostě já jsem vypotil tak 1,5 kilo potu, to každý z nás. Nadáváš si dost prostě, protože potřebuješ udržet krev v horní části těla. Jako když člověk složí 10 metráků uhlí. Jo. Takže z tohoto pohledu opravdu, když se předváděl 23 a 29, tak potom se byl stejně. To je stejný. Jo. Je pravdou, že když se na to člověk třeba dívá ze spoda, tak to vypadá tak, že ta 29, že se to tam tak nějak jakoby líně převaluje, nebo něco takové srovnání třeba s tou bednou nebo s 21, jo, nebo s jiným typem. Ale to je zdání klame a prostě i při těch evolucích člověk je ve střehu. No. Na mě vlastně jako velice působilo, nebo co se mi zdálo u 29 je, že opravdu ona jde pořád z obratu do obratu, to znamená, že pořád jako kdyby pořád tam to přetížení vlastně bylo. No. U té 23 i 21 bylo vidět, že přece jenom to letadlo jako odlítne o dost dál od to letiště, na rozdíl od 29, což bylo daný aerodynamikou toho stroje. To neznamená, že tam toho přetížení má míň, že jo? To určitě. Dobře. Můžeš popsat, co ti během ukázky při International Air Tattoo ve Fairfordu v roce 91 konkrétně vysadilo? To můžu. A každý takovýhle letadlo, který má velký rozsah rychlostí, velký rozsah vejšek a je hydraulický, tak musí mít zakomponovaný do soustavy řízení
takovej takzvaný zatěžovací mechanismus a omezovač výchylky ramene stabilizátoru, bych to nazval. Jo? Tudíž, abych to vysvětlil jednoduše, na velké vejšce je potřeba větší výchylka, kde je řidko, tak je potřeba větší výchylka, na malé výšce menší výchylka pro stejný efekt a při rychlostech je to opačně. Že? Na malé rychlosti je potřeba velká výchylka a na velké rychlosti velká. Takže tohle je systém, který v závislosti právě na těchto veličinách dynamického a statického tlaku omezuje nebo přidává výchylce stabilizátoru. No a mě tady ta záležitost vysadila v tom smyslu, že na malých rychlostech to přestavilo na velké rychlosti. To znamená, že to přestavilo na malé výchylky. No a po příchodu do ostré zatáčky z toho byl placák, knipl na pupku a od letiště a přistání plazením se přískoky téměř po zemi, aby to letadlo si keclo tam, kde si kecnout mělo, protože už nešlo přitáhnout. No. Takže tenhle ten systém. Tomu agregátu se řeklo ARU, že jo? Asi se nemýlím, u 21 tam bylo možné to přepnout i z režimu automatického do manuálního. Ano. U 29 to bylo taky možné. Taky, ale to nešlo, to nefungovalo. To samozřejmě, že to jsem se snažil vyřešit jako první. Že? Jasně. Ještě se jenom zeptám, ten systém, když byl vlastně z toho automatu do toho manuálu přepnutý, on byl elektrický následně? Předpokládám, ten automatický byl hydraulický a mám pocit, že u 19 to bylo udělané vlastně nějakou elektrickou šroubovicí. Tady to fungovalo podobně. Ano. Jo. A Fly-by-wire to má vyřešení, samozřejmě to je zakomponované do systému řízení po drátě takzvaně, že jo? To znamená, tam je to něco jiného. Jasně. Nicméně pro to přitážení vlastně to bylo poměrně dost asi limitovaný, že jo? Přitáhnout. No. Dostáváme se k další kapitole a to jsou zálety letounu. Měl zaletávací a zkušební pilot jiný pracovní režim než piloti u útvaru? No, to tady je potřeba si zase všimnout. Na začátku jsme se o tom bavili doby před zavedením letkového systému a od zavedení letkového systému. Do té doby existoval skutečně u regimentu člověk, který se jmenoval zalítávací pilot a který neměl jinou pracovní náplň. Nechodil do hotovosti a zalítával letadla. Byla výhoda to, že to vlastně všechny ty letadla měly rukopis jednoho člověka, a jejich, řekl bych, výkony se nelišily nějak. No a jak se zavedl letkový systém, no, tak to samozřejmě různým vylepšovatelům tenhle národ je vždycky papeštější než papež, se podívejme do historie na cokoliv, že jo. Takže vadilo, že snad pilot nebude mít jenom na starosti lítání, že jo, to neexistuje prostě, no. Takže jeho povinnosti převzal zástupce pro letový výcvik, no ale samozřejmě ten neměl šanci při svých funkčních povinnostech tohleto všechno stíhat, že jo? Takže u regimentu byli většinou, u jednotypového regimentu byli většinou 2 až 3 zalítávači, no a pak, když teda ten regiment měl třeba 2 typy nebo 3, jako to u 11 bylo jeden čas, že jo, tak tam byli třeba 2 zalítávači na jeden typ vždycky, no. Jak moc tě jako zalítávacího pilota jako zajímala vlastně technická stránka letounu, provázanost jednotlivých systémů? Chodil jsi se třeba do topu koukat na to, jak pracuje technický personál? Spolupracovali jste přitom nějak? Tak bez toho by to nešlo vůbec. To je nahrávka, to je otázka, na kterou se hezky odpovídá, protože nelze říct ne. To je logický, že člověk musel... A teď se třeba budu mluvit o té 29, já jsem předtím dělal i 23, ale o té 29, no tak ty začátky byly takový, že o tom člověk věděl jenom z toho přeškolení a na zalítávání letadla člověk musel vědět víc, takže než přišli vůbec letadla, tak jsem u těch servismenů byl pečenej, vařenej. A bavili jsme se o tom, co to je, jakým způsobem se dělá profil záletu, jakým způsobem se zaznamenávají hodnoty a co je potřeba a co je důležitý pro to, aby se dalo vyhodnotit, že to letadlo je způsobilý dalšího provozu a tak dále. No tak prostě
zalítávač jako takový před zavedením letkového systému byl věčně v topu. No a od té doby to samozřejmě bylo taky stejný, akorát, že se to týkalo více lidí. No. Jak často se vyskytovaly závady při záletech a při běžném letání u útvaru? Běžně. Pokud se týká 29, tak to byla běžná záležitost. My jsme se tam dostali k tomu systému, kterým už jsem se zmiňoval, že se vyndal blok, a pofoukal se, domluvilo se mu, zase se zastrčil zpátky tam, odkud byl vytažený a většina závad takhle byla odstraněná. Horší to bylo v tom smyslu, že se nesměli po převratu koupit žádný náhradní díly. Už neexistovalo nic takového. Tudíž postupem doby se stávalo z několika letadel už zásobárny náhradních dílů. No. Bohužel. Zhoršila se ta situace v tomto směru po předání půlky letounů na Slovensku ještě? No, markantně. Ten proces vůbec z toho dělení, to byla jedna velká trapnost vedle druhý. Já jsem byl instalovaný, já jsem v té době byl na velitelství letectva a byl jsem instalovaný do této komise, která měla na starosti rozdělení vojenského majetku. No a když došlo na lámání chleba, měli se dělit aeroplány, konkrétně 29, tak bylo rozhodnuto, že se budou dělit na půl. Jo. Tak říká, to je nesmysl, protože na 20 letadílek, který tady vlastně se přijali, mělo jich tady být mnohem víc, tak se přijalo v jednom obložení kontrolně měřící technika, diagnostika, jeden simulátor, že jo, a to se mělo dělit na půl. Tak říká, tak si vemte všechno na Slovensko, nebo všechno nechte tady, to je nesmysl prostě toto. No tak jsem byl odejít z komise, no a rozdělilo se to, jak se to rozdělilo, jenomže s tím, že všechny letouny, které byly vyčleněny pro Slovensko, museli odletět ze Žatce manifestačně. Já jsem spolu se svýma kolegama, jsme museli vycvičit 4 piloty slovenské národnosti, aby odletěli z bodu A do bodu B. No a potom už tady vlastně zbyli z těch 10 českých 2, kteří už nikdy pořádně pomalu nevzlítli, akorát při přeletu do Budějovic a potom při přeletu z Budějovic do Polska se to přelítávalo na etapy, vždycky se převezli náhradní díly zpátky, doplnili se do éra, převezli se, takže těch letadel tady ubejvalo postupně. No a jejich vyřazení z výzbroje bylo jenom logickou záležitostí, protože jejich doplnění, jako se to stalo na Slovensku, to tady nepřicházelo do úvahy. Já jsem dokonce někde četl, tuším, nebo slyšel, že simulátor, který přišel do Žatce, tak jste už ani nestihli vybalit. Ne. A ten čel rovnou na Slovensku. Na to se postavil barák a to bylo všechno. Než se stihnul vybavit simulátorem, tak ten simulátor zůstal v Bednách a stěhoval se zase na Slovensko. Já se ještě možná vrátím trošku k těm závadám. Já si vzpomínám, že jsem četl v etídách, který si napsal o závadách, ke kterým vlastně došlo při vaší první návštěvě Anglie, kdy vlastně na obou těch letounech se projevily závady, tuším turbospouštěče a přídavného spalování, je to tak? Tak mi to přijde na jeden vejlet skoro dost, jestli... To mělo takovou genezi. Nejdřív došlo vlastně k tomu řízení. Pak došlo k té forsáži, tam odešel regulátor paliva, to bylo v Brody. A když jsme potom letěli zpátky, tak jsme se zastavili v Hotyšemu, kde jsme doplnili palivo a měli jsme letět domů. A mě tam nenahodil jeden motor. A ono svým způsobem, když jsme to potom analyzovali, tak to z největší pravděpodobností byla moje blbost, protože ty motory šly nahodit buď automaticky, v automatickém režimu, to znamená nahodil jeden a pak tam byl prodleva asi, já nevím, 50 vteřin a začal se teprve nahazovat druhej, možná ještě delší tam byla ta proleva, a nebo šli nahazovat každý sám zvlášť. No a já jsem to nahazoval každý zvlášť a nedodržel jsem minimální potřebnou dobu na ustabilizování z turbospouštěče toho řídele. A s největší pravděpodobností to byla příčina toho, že odešel a ten pravý motor se nenahodil. No. Tenkrát mi to dost lidi vyčítali, že jsem neodstartoval na jeden z Anglie, ale tak když jsme nevěděli, jaká byla příčina toho, že ten motor nenahodil a jestli náhodou nebude problémy s druhým, že jo, takže
Po válce je každý generál, to takových radilů už jsem v životě zažil dost. Byl mezi zkušebními piloty nastavený systém sdílení poznatků a informací o závadách a jejich řešení a měli jste případně přístup třeba k informacím od výrobce? Tak na tomhle typu jsme nemuseli nic vymýšlet, protože právě se zavedením letkového systému nás bylo víc, že jo, a u toho regimentu, takže víceméně takový nějaký systém předávání konkrétních poznatků byl zavedený, tak akorát jsme ho převzali a pokračovali jsme v tom dál i na tomhle typu. A pokud se týká předávání poznatků s výrobcem, to ani nějak v té době po převratu nepřicházelo moc do úvahy. Teď si to nebudeš pamatovat, ale to byla doba taková, že ani nějaký kontakt s Sovětským svazem, potom s Ruskem nebyl žádoucí. Takže to všechno se odehrávalo tady. Jak tady dlouho byli ty ruský technici? 2 roky. 2 roky tady byli celou dobu? Od toho dubna 2 roky, no. Tak to mohlo být docela přínosný zase. Jo, to bylo, to určitě. Prováděli jste oproti pilotům od útvaru dodatečný nácviky nestandardních situací za letu. Tím myslím jako zalítávací piloti. Například simulace vysazení systému, motoru a podobně? To jsme nedělali, my jsme si vždycky sedli k pivu nebo k fernetu a řekli jsme si to, co kdo zažil a takhle to probíhalo. No, když to takhle samozřejmě budu bagatelizovat, jo, ale jinak žádný speciální nácviky neprobíhaly. Akorát jsme si dávali dohromady takový nákoleníky, na který se dělali záznamy ze záletu, protože dneska zálet a tenkrát zálet, to je rozdíl nebe a dudy. Dneska se strčí v Gripenu jedna kazeta do šachty nějaký takový a tam se všechno nahraje, že jo? Když to my jsme museli všechno zapisovat. Takže jsme vylepšovali tady ty udělátka takový. Že... No. Vy jste měli vlastně výhodu, že jste byli všichni od stejného útvaru, že 29 byly jenom na letiště v Žatci, takže nebylo potřeba, tak jako u ostatních typů, že těch zalítávačů bylo přece jenom víc, ale asi nějaký semináře, že jestli se nemýlim, protože si vzpomínám, že něco podobného zmiňoval tuším i pan Krída, vlastně seminář s ruskými piloty, se zalítávacími piloty tady v Čechách, takže to asi tady. To právě bylo na 21, na 23 tohle to kluci dělali, že jo? No, ale my jsme to neměli s kým dělat, takže my jsme to dělali sami se sebou. Pokud se bavím o 29. Jako. Jasně. Ještě poslední otázka, která se týká tohoto bloku. Ty jako zalitávací pilot si často lítal ve velkých výškách. Jaké je pro lidský organismus zatížení pramenící z vhánění čistého kyslíku pod velkým tlakem do plic a jak obtížné je takové dýchání? S tím se člověk setká poprvé, nebo v našem případě to tak bylo, ale to se neliší. V ULZ-u v Barokomoře předtím, než se vůbec začne výcvik na nadzvukových letadlech, který mají do vínku dáno, že budou překonávat velké výšky, velké rychlosti a tak dále. Že? No a jak se to jednou naučí člověk, tak to už nezapomene. Prakticky vzduch nebo téměř kyslík je vháněn pod nějakým malým tlakem člověku do plic a vytvářením menšího nebo většího odporu se ten vzduch dostává dovnitř nebo ven. No a prakticky to už se nezapomene. No. To je jako jízda na kole a další aktivity. Vzpomínáš si ještě, jaká byla třeba kabinová výška v tom letadle, když jste byli na těch velkých výškách, na velkých dostupech? Vím, že u dopravních letadel je to většinou tak hladina 100. A jaká byla kabinová výška v těch nadzvukových letadlech? To se asi příliš neliší. Jo. Dostáváme se k další kapitole a to je motor Klimov RD33. Jak byly motory provozně spolehlivé? Ty už to trošku načal, že v podstatě docházelo k nějakým standardním závadám nebo případně k chybám, ke kterým došlo jako po nějaký chybě v manipulaci s tím motorem? Tak oni, když se ten motor rodil, co jsem takhle čet ještě předtím, že jo, nebo potom, když se ten motor, když byl ve vývoji, tak dost závadový byl, ale postupem doby se ty dětské nemoci vyléčily a jakmile byl operačně nasazený ten motor, tak vykazoval skutečně solidní výkonnost. To se projevilo právě na těch limitních režimech, ať už je to nulová rychlost nebo velký úhly náběhu, kdy vlastně vzletový režim na plný forsáže
byl živený jenom žábrama nad téměř, jako, protože jakmile se zaply forsáže, tak se zaply i, otevřeli i, už byly otevřený i klíny hlavního vstupu, že jo, to je jasný, ale to jsou věci, které hovoří o tom, že ten motor je skutečně, že si nechal hodně líbit. Ta regulace motoru vůbec na vstupu, tak probíhala tam nějaká, nebo byl ten vstup regulován na tom motoru? No musel být, ty klíny vlastně jsou něco podobného jako na 21 kužel. 23 má klíny, tohle to má taky klíny, no. Ale ty klíny jestli se vybavují dobře, tak oni se vlastně ze zhora to se sklápějí a tím vlastně pracují s rázovou vlnou, že? Měl letoun povolen vzlet na jeden motor a pokud ano, byly k tomu jakékoliv metodické pokyny? Já jsem právě, ty jsi se už ptali nejednou, jestli jsem s těma servismenama měl nějaký dlouhodobý vztah tam, pracovní a tak dále, je to pravda. A to je i jedna z věcí, kterou jsme řešili. Já jsem třeba na záletech několikrát zkusil, když jsem přebíral ty aeroplány, několikrát zkusil odstartovat na jeden motor a až ve vzduchu spustit druhej. V praxi jsem to potom udělal v Budějovicích v 90. roce, když jsem měl při ukázce na pravém motoru se rozsvítila tříska v oleji, tak jsem ho vypnul a pak jsem startoval z Budějovic do Žatce na jeden motor a udělal jsem ten přelet na jeden motor. No a pokud se týká letu na jeden motor, nebo respektive efektu letu na jeden motor, tak to jsme zkoušeli na přistání, že jsme stáhli jeden motor na volnoběh a jako na jeden motor se přistávalo. No. Už jsem to možná trošku tady dneska zmínil, že vlastně to mělo efekt jako takový průměrný bočák. Zkoušeli jste na to třeba i go around s tím jedním motorem? Ne, nepamatuju se. A ty vzlety, když jsi dělal na jeden motor, ten byl s forsáží, bez forsáže? Bez forsáže. Bez forsáže. Akorát v těch Budějovicích, tam jsem chtěl udělat frajera. Když jsem odlítával, že jo, tak jsem si vstoupil na levý kraj vzletové přistávací dráhy a málem mi nestačila šířka dráhy, jaký to byl boční nebo efekt. Jo, prostě. Jo. No, i tak je vlastně v civilu relativně nepředstavitelný, že by se startoval s dvoumotorovým letadlem na jeden motor, takže docela překvapivá. Tak jedině, že by ti vysadil po V1, tak to už musíš, no. To je tam, ale že bys tam šel už s tím, že... S vědomím, že tak to ne. jo. Jaké měl ten motor provozní omezení? Kladná, záporná, nulová Gčka, let na zádech, let na forsáž. Byly tam nějaké omezení, které jste museli ctít? Ono vesměs u těch modernějších letadlech, řekněme od 70. let, není limitem pro přetížení drah, ale dvouřídlový motor proudový. Ty limity tam byly provozní nějakých 9, na Miráži myslím, že dokonce plus 10 G, minus 3. Ale to jsou takzvaný ty přetížení se znamínkem, ale kolem nuly to nemá žádný motor rád. To je špatný tam kvůli kavitaci, takže to je takový omezení, kdy na nulovém přetížení není doporučeno lítat. 29 třeba ten motor měl 16 vteřin na záporné přetížení. A při tom nulovém přetížení třeba, respektive při tom beztížném stavu, režim, no. Tak když se to jako stalo, nevím, 2-3 vteřiny, tak to se jako nic nedělo. Ne. To ale hrozilo třeba vysazení toho motoru? Ale aby to byl jako takovej vědomý režim motoru, tak to se nedoporučovalo. Jo. Jak moc byl motor náchylný na vznik pumpáže? Vesměs tyhle motory všechny jsou náchylný při použití nějakého druhu výzbroje. Ať je to třeba kanon, když není vhodně umístěný, nebo když jsou blbě umístěný bloky pro neřízené rakety, tak tam třeba ta možnost eventuálně by byla. Ale jinak tenhle motor, tam nevznikala ani pumpáž při tom, když to letadlo se zastavilo v luftě. Jo? Takže ten motor je dobrý. No. Další kapitolou je radionavigační vybavení letounu a autopilot. Chtěl bych se zeptat, jestli všechny letouny byly vybavený ARK, RSBN a PRMG. Ano, všema těle 3 systémama, ano. A s tím je teda související další otázka. Létal se i nadále běžně let po systému OSP i s 29?
A pokud ano, tak můžeš tu proceduru popsat? Tak jsou 2 otázky. Já začnu odzadu, to znamená, systém OSP spočíval v tom, že ho využívali letouny, které měly vybavení pouze ARK, jo, z hlediska možnosti přiblížení k letišti. Tudíž, jak se to dělalo? Po startu stoupání přímým směru většinou do nějakých 3000 metrů, potom na nějakou stranu zatáčka ve stoupání do 4000 metrů, v Žatci to bylo doleva, protože se šlo od Krušných hor. Zatáčka na ten přívodný radiomaják, jakmile na 4000 se prošel, nasadil se takzvaný rozpočtový úhel, dejme tomu 2 minuty odlet, zase zatáčka zpátky na přistávací směr, tam po dotočení na přistávací směr, řekněme 30 vteřinová výdrž a potom stanoveným režimem klesání, tak aby na vzdálenosti zhruba kilometr a půl před dálnou, takzvanou, která byla umístěna 4. kilometr od prahu dráhy, byla výška 4000 metrů a pak klesání na bližnou klasickýma nůžkama. No a mezi dálnou bližnou už většinou měla být vidět dráha na 21. No a potom přišly letouny 23 a 29, který měli RSBN, PRMG systém, když se nasadil režim ozvrat, tak to letadlo bylo autonomně možnost přivést do bodu točení zatáčky na přistávací směr. Ptal se, jestli 29 jsme lítali tenhle systém, tak prakticky, když lítali 29 sami, tak ne. To bylo zbytečné zdržování. Když se lítalo v pluku, nějaké cvičení, kde se nedali oddělit zaprávky třeba 21 od zaprávek 29 nebo 23, tak se muselo vyhovět tady tomu slabšímu v uvozovkách, hůř vybavenému letounu, aby se ty 2 systémy nemíchaly nemístně dohromady a aby to nevytvářelo nějaký špatný podmínky pro práci i orgánů řízení letového provozu, řídícího přistání a tak dále, bych to tak nějak nazval. No. Mm-hmm. Ještě se tam na tom systému OSP vlastně měl jsi tam definovanou nějak rychlost, kterou si musel držet na tom odletu, ano. Úhly, zatáčení. Úhel 30 stupňů zatáčky, vertikální rychlost. Rychlost, ano, dejme tomu 30 metrů za vteřinu nebo 20 metrů za vteřinu, to už bych si cucal z prstu teďko, jestli to bylo zrovna takovýhle přesně lítání, klesání, chci říct, to mě můžou eventuálně diváci potom nadávat. Oni nás určitě opraví. Určitě jo. Tak, vedlo novější radionavigační vybavení letounů k samostatnější činnosti pilotů? To rozhodně. V rámci možností, v rámci pohybu v daném teritoriu bych to nazval, jo? Protože tady byly stanoveny nějaké frekvence na spojení, frekvence na navigaci, frekvence na odpovídač. Takže když se člověk pohyboval v teritoriu, kam pozemní vybavení dosáhlo, nebo pozemní naváděcí majáky dosáhly, tak samozřejmě to byla autonomní činnost. My jsme to vlastně si prověřili jak na 23, tak na 29 při přeletu do Astracháně a zpátky. Že? Mm-hmm. Tam prakticky nebylo nutno pro ten přelet, aby nás sledovali radarama velitelská stanoviště, jenom víceméně jako záloha, kdyby vysadilo nějakému letounu to, nebo vybavení, nebo kdyby pozemní vybavení by vysadilo a podobně, takže je víceméně záloha. A jaké měla 29 meteorologické limity pro přiblížení a přistání? 1,5 kilometru dohlednost a 50 metrů spodní základné oblačnosti na systém PRMG. A chodili jste do těch podmínek? Chodili. Autopilot uměl autoland, ale ten jsme běžně nepoužívali. To se akorát prověřovalo, testovalo na záletech, aby to fungovalo. Záletu letounu, myslím, a aby to fungovalo, ale chodilo se na ruku. A ty si autoland zkoušel při těch záletech? Ano, a jak to přistávalo? Dobrý, na autoland, dobrý. Jo? Ano. Že opravdu si reguloval jenom plyn? Ano. Dovoluji si tvrdit, že
v některých případech jsem na dopravní mašině s autolandem zažil tvrdší přistání, než tady na tom. Tak to je hezká. A tam nebyl takzvaný autotrust. Tam člověk musel pracovat ručně s motorama. Jo. Pokud porovnáš autopilota 920 s autopilotem MiGu 23, měl nějaká vylepšení, která znatelně pomáhala pilotovi během letů za stížených povětrnostních podmínek a v noci? Byl tam nějaký pokrok mezi tím? Diametrální rozdíl tam nebyl. Prakticky tam se jednalo o to, že ten autopilot uměl letět po trati na hladině, uměl přivést do hladiny jak ze zhora, tak ze zdola. Uměl pouhým smáčknutím na kniplu vyvést z nezvyklé polohy. To je tak, co mě napadá. No. Po trati, když letělo letadlo samo, tak samozřejmě se to využívalo. A jinak, když člověk letěl ve skupině, těsný nějaký, například s dopravním aeroplánem, tak tam to nešlo pochopitelně. To se letělo na ruku. A zeptám se, tak jak dneska autopilot vlastně dokáže letět v nějakém heading modu třeba, ano. Dokáže stoupat na určitou výšku, vertikální rychlostí určitou, to všechno už jako autopilot 29 umožňuje. Ano. Ty jsi zmiňoval, že autopilot dokázal vybrat letoun i z nezvyklých poloh, to znamená i opravdu, když to utrápil někde na hodně velký úhel náběhu do nějaký jako fakt jako zlý polohy, tak všechno spolehlivě vybíral. Tak. Výcvik se tak nedělal. Výcvik se dělal, samozřejmě musel každý znát, ten výcvik se udělal tak, že se každý seznámil s tímhle režimem, ale při přezkoušení na spárce se vyžadovalo vybírání nezvyklých poloh manuálně, aby tam nenastal nežádoucí spohodlnění, bych to nazval. Jo. Aby člověk uměl vybírat nezvyklé polohy, aby uměl pilotáž podle zdvojených přístrojů a tak dále. Další kapitolou jsou zbraňové systémy a taktika boje. Rád bych se zeptal, jak velký pokrok byly zbraňové systémy MiGu 29 ve srovnání s MiG 23. No, MiG 23, MiG 29, jakýkoliv systém bojový je především proto, aby byl zasazený do nějaký bojové sestavy. A letadlo takového typu není konstruovaný proto, aby se ukazovalo na leteckých dnech, to je především nějaký bojový prostředek, že jo? A zbraňový systém je víceméně to hlavní, co je obalený letadlem. Co to je? To je zaměření, zjištění, zaměření a potom nějaký odpal na účinný dálce nebo použití jakýkoliv druh výzbroje na účinný dálce vůči vzdušnému nebo pozemnímu cíli. To je taková ta teoretická část. Pokud se týká zbraňového systému 29, no tak co s tím přišlo? Přišli s tím 27, RK pro vzdálený přístupy, přišly 60, ty už tady byly, ty už jsme znali po 23, a pak přišly R73, které samozřejmě byly lepší než 60, obojí pro blízký vzdušný boj. Ta 27, ta byla použitá zrovna tak jako 23 u bedny, jak proti sféry, tak z velkého rakurzu na větších dálkách, řádově o 2/3 větší dálky než 23. Pokud se týká 60, to známe, řádově 30G a nějakých 40 stupňů za vteřinu, úhlová rychlost, možnost, tudíž před 60 už bylo problém v manévrovém vzdušném boji utéct. A když se nosily registry 60 na 23. A natož teďko, když se začaly nosit registry na 73, která měla 60 stupňů za vteřinu a 40G, tak tam prakticky nebylo možné utéct z jakýkoliv polohy vůči cíli. Co radar u 29? Radar, dopplerovský radar, taky velmi účinný, s dosahem, psalo se 150 km, ale co jsme měli vyzkoušeno, tak na nějakých středních velkých výškách do 90 km jsme zachycovali zjištění, nikoliv zachycení, teda abych byl přesnej. A na pozadí země to bylo samozřejmě na menších výškách. Ale vzhledem k tomu, že se chodilo s větším převýšením na pozadí země než na 23, tak
ten dosah radaru byl lepší. Jako. Dokázal vidět spolehlivě i třeba skrz mraky? Ano. A když si vezmu systém zaměření, tak dokázal, řekněme, zaměřit několik cílů najednou a zároveň na ně zaútočit? Nebo... Tam se řešilo takzvaná priorita, pořadí cíle. Bylo možnost mít přehled, takzvaný přehledu na víc cílů, ale vždycky, pokud se týká záchvatu, tak to bylo na jeden cíl. Na jeden cíl. Můžeš poskytnout nějaký porovnání raket novější generace se staršími? Už jsme to zmínili trošku, 23, to byly vlastně R23, proti tomu šly R27. Z hlediska jako použitelnosti bojový ty rakety byly srovnatelné, nebo ty 27 byly opravdu pokročilejší i z hlediska třeba taktického dosahu? Já jsem říkal, že tak ten dosah zepředu a na velký rakurs měli zhruba o 2/3 větší dosah. Ze zadu tam je to závislý na relativní rychlosti zblížení. Takže tam šlo v dálky, dejme tomu 10-15 kilometrů. Z přední polosféry a z velkého úhlu, respektive z velkého rakurzu, tak tam ty dálky byly nesrovnatelně větší. No. Jak účinný byl palubní kanon? 30 mm G401 proti vzdušným pozemním cílům. To byla cirkulárka. Jo. Tam byla kadence, tuším, asi 1800 výstřelů za minutu. To je nějakých 25 za vteřinu. Takže to skutečně člověk brnknul, když jsme třeba stříleli na pozemní cíle, o spoušť a to šlo dost nábojů ven a dost přesnej. Vesměs buď se to dalo použít i s radarem, ale vesměs se to používalo s kolsem. S radarem i proti pozemnímu cíli? Ne, proti vzdušnému cíli. Měli jste možnost třeba vidět, co ten kanón udělá vlastně třeba s pancířem nějakého tanku, nebo měli jste někdo... To ne, my jsme stříleli s ním na vzdušný cíl na pytel, na Malackách, který se tahal za 39 a potom na pozemní cíl. A na těch pozemních cílech tam mě to zajímá trošku, jestli vlastně, když takovýmhle kanonem zaútočíš na tank nebo na nějaký obrněný vozidlo, jestli ten kanon je schopný to prostřelit, to chránění. Z vlastní zkušenosti nevím. My jsme na terčovou plochu s tím stříleli. Ne na nějaký vyřazený tank nebo něco takového. Takže ani jste neměli možnost třeba vidět, co to udělá s nějakým pozemním prostředkem. Ale to na filmech si člověk podívá, že jo? Ale vlastní prací jsme ty zkušenosti se nedocílili. Jasně, tak ona tady byla relativně krátce taky, že jo? Ona přišla tak navíc v nevšťastnou dobu, že jo? Se narodila do Československa slušně řekněme nevhodnou dobu. No. Jak často jste střelby z kanónů cvičili a kde jste je cvičili? No, tak to je, jak jsem říkal, na Malackách na ten pytel, na Doupově, na Manětíně, na pozemní cíle a jednou myslím, že se dokonce s tím střílelo i ve Stracháni na vzdušný cíl. A Libavá se taky využívala? Ne. Nevyužívá. To bylo spíš využívané pro frontové letectvo, pro úderné letectvo, Libavá, Malacky taky. A my jsme používali jak Manětín, tak převážně Doupov. A párkrát jsme taky byli v Blovicích na jihu. To patřilo pod první pluk. Může popsat funkci systému KOLS? Už jsme se o něm zmínili. Ten jsme měli hrozně rádi, no. To je takový dobrý systém. Ten využívá zaměření polohy radiočerveným zářením, infrared, a laserový dálkoměr. A má několik režimů, jednak může spolupracovat fungovat ve spolupráci s radarem, kdy na dalekém přístupu se zjistí poloha cíle a pak se přepne na zaměřovač kolsu a může se vypnout radar, což je docela velká výhoda, anebo autonomně. Dá se použít proti vzdušným cílům, při použití zejména přechodu na blízký vzdušný boj. Dá se použít proti pozemním cílům, buď střelbou nebo bombardováním, neřízenýma střelama, kanonem.
má takový režimy zajímavý, že buď, když není čas a ten cíl je nějak silně bráněný a je potřeba rychle vypadnout, tak má systém bez zachycení cíle, nebo když je čas, tak se zachycením cíle. Na vzdušný cíl jsme nejradši působili, když jsme měli podvěšený 73 registry, tak takovým systémem, který se nazývá prognóz Daroška. To se vytvoří na tom displeji takový trichtýř a působí se víceméně tak, aby se ten cíl pohyboval v tom trichtýři. Něco je to takový sofistikovanější kolimátorový zaměřovač, známý, já nevím, z Delfínku ještě a z 15, takže ten KOLS skutečně byl účinný na větších vzdálenostech, řádově desítky kilometrů, do 25 kilometrů, anebo na blízký vzdušný boj. Jestli se nemýlím, tak jeho výhodou bylo i to, že tvůj protivník vlastně neměl indikaci zaměření. Ano, to je právě, co jsem říkal, že vlastně ten laserový dárkoměr, to není vyzařování nějakého elektromagnetického signálu, takže pasivní víceméně. Pokud jsi měl zapnutý jako zaměření vlastně radarem, tak. Kdy to přicházelo na KOLS, dělalo se to manuálně nebo se to dělalo automaticky? Právě, že se jednalo o režim buď spolupráce s radarem, pak to přecházelo třeba automaticky, anebo když vůbec nebyl využívaný radar, tak se šlo jenom na KOLS. Testovali jste přilbový zaměřovač? No, na šlemnej systém, helmet systém, že? No, ten jsme testovali jenom jakoby jsme si s tím hráli, protože při střelbách v Astracháni jsme neměli možnost to použít. Při manévrovém vzdušném boji, a jsme u MVB, že jo, ten systém, ten displej v tom systému má možnost otočit hlavu plus minus 60 stupňů v horizontu, nahoru 60 stupňů, dolů asi 14 nebo 15 stupňů. To znamená, že vlastně vytváří možnost zachycení hlavičky rakety versus cíl bez ohledu na momentální polohu stíhače vůči cíli. Jo. Takže tam, já už jsem to tady vzpomínal, myslím, při popisu těch raket, že tam byla dost těžko možnost uniknout tomu napadení v tom rozlišném boji. Že bychom to cvičili nějak ostře, řekl bych, tak to bohužel k tomu nedošlo. No. Vím, že Pepa Hlava, to už já jsem nebyl na vojně, ale když byly bedny v Budějcích, teda 29 chci říct Budějovicích, tak tam za nima přilítli Francouzi s F1. A vím, že se tam Pepa Hlava s někým do toho pustil a že si vůbec nevedl špatně. Jako. Já jsem tohle právě někde četl, tuším, že tuhleto zkušenost tím udělal, ale podle toho, co jsi říkal ty, tak to víceméně byla aktivita spíš jednotlivce, než by na to byl zpracován systém výcviku. No, je to pravda. To je potřeba přiznat. No. Když se ještě vrátím k radaru, na jakou výšku, respektive s jakým výškovým rozdílem bylo možné zaútočit na cíl? O kolik mohl být ten cíl výš, anebo naopak níž, než si byl ty? Já jsem to myslím vzpomínal, když jsme se bavili o tom, na jakých výškách jsme lítali, že, na stratosféře. Tam se dala zvednout anténa plus minus 10 stupňů. 10 kilometrů, chci říct. Plus minus 10 kilometrů. A na bedně to bylo, myslím, plus 10 minus 3. Jestli si to dobře pamatuju. Takže opravdu i pro vysokoletící cíle, jaký v té době asi byly především SM-71, tak by to bylo možné použít. Ale jedině z přední polosféry, jo, protože ty zase lítali zhruba kolem 3 machů, jo, takže jo. tam by neměl šanci nikdo. Jasně. Jak jste se zžili vlastně s novým head-up displejem, který byl mnohem sofistikovanější vlastně než všechno, co jste asi do té doby na naší televizi zažili? No, to samozřejmě bylo jednak třeba pro stížené podmínky, přiblížení a přistání, sledování autolandu, tak i při technice pilotáže územně, jako, protože kolikrát, co si budeme povídat, byly ukázky, různé delegace přijeli a chtěli se podívat na pilotáž do celé výtky a ono nebylo zrovna zóne šajné.
třeba bylo dohlednost 2 kilometry a spodní základna 200 metrů, že jo, a chtěli vidět, odstartovat a trošku nějakého blbnutí s 29, takže tam ten head-up byl velmi takový, zaplať pánbůh, že byl. Jo. Za stížených podmínek, které jako velký pomocník ano, asi. Ano. A to samý předpokládám asi v manévrovém vzdušném boji nebo právě při nějakých Ano, útocích. díky za to i tam, pochopitelně, to je jasný. Protože tam asi primárně k tomu slouží. Děkuju, protože manévrový vzdušný boj je vlastně blízký boj na vizuální kontakt. Takže koukáš se po cíli a zároveň máš referenci o tom, v jaký poloze se aeroplán nachází a jaký hodnoty rychlosti, vejšky a tak dále vykazuje. Že jo? Takže to je dobrá věc. No. Zkoušeli jste třeba i let jako s vysazeným head-up displejem na spárce třeba? Jako byla to technika, která se běžně cvičila? Ano. Zdvojený přístroje se dalo vypnout samozřejmě to, co na předchozích typech všechny barometrické přístroje nebo založený na měření barometrického tlaku, na nějaký navigační systémy, umělý horizont, aby se muselo podle zdvojených přístrojů a tak dále. No. Další kapitolou, kterou bych rád zmínil, tak jsou nehody. Provoz MiG-29 u našeho letectva naštěstí nepoznamenala žádná nehoda. Či myslíš, že to bylo dáno? No tak především těch letadel tady bylo jak šafránu, že? A za druhý 2 motory jsou vždycky lepší než jeden. Xkrát jsem se o tom přesvědčil. A to jsou hlavní 2 atributy, proč teda vlastně je možný vykazovat takovejhle systém bezpečnosti letu. Pochopitelně nechci tady zmiňovat nějaký mezinárodní letecké události, ke kterým došlo na 29. To jsou vždycky záležitosti toho státu, kde se to stalo. A to bych asi nerad nějakým způsobem tady komentoval, protože za prvé k tomu nemám úplně přesné informace a za druhý je to tak, jak to je. Dostal jsi se ty sám za dobu služby do kritické situace, tím nemyslím jenom s 29, ale s jakýmkoliv letadlem, která zaváněla vznikem nehody, a pokud ano, můžeš popsat detaily, příčiny, typ letounu a případně způsob řešení? No tak o už jsme se tady bavili v tom Fairfordu, tam byla to otázka 14 nebo 15 vteřin podle testu, kdy mohlo dojít fatální letecké nehodě. K takové události, která trvala trošku díl než tady ta. To bylo ještě na 23. Tehdy jsme měli trať na navádění na cíle letící na střední výšce Karlovy Vary Ústí nad Labem, prakticky po Kupcích, po Krušných horách. A tenkrát jsem byl navedený v noci v Mracích, to byl přepad do bouřky. A bylo najednou hodně moc světla a pak zase hodně moc tmy. Všechno zaslo. Zaplať pánbůh, že jsme byli takový návyky měli, že jsme sebou na krku nosili baterky, tak jsem si tam posvítil baterkou. No a prakticky jsem šel hned na přistání, bez znalosti rychlosti, výšky, jenom otáčky motoru. Hned jsem všechno vyhodil, co šlo. Jak jsem spadnul pod mraky, zjistil jsem, že jsem někde kolem Teplic tam, podle světelné konfigurace, světelných bodů teda, tak nějakých 2000 metrech, tak jsem všechno vyhodil, co šlo, prostě kočár, křídla, klapky, kdyby náhodou, už to potom nešlo. No a tak nějak jsem se blížil, měl jsem vlastně já jsem slyšel, ale mě nebylo slyšet. No, jako rádio, že fungovalo částečně. A jenom jako já jsem měl referenci, ale mě slyšet prej nebylo tehdy. Tak jsem šel na přistání, to jsem se dozvěděl, že mám volno na přistání. No až jaksi po přistání jsem zjistil, že jsem nakoupený rychlostí, protože jsem se sichroval otáčkama. Jsem si tenkrát moc nějak nevěřil té prdelní libele. A tak jsem přistál, klepl jsem příďákem do dráhu a zjistil jsem, že to nějak moc nepřirozeně odskočilo. Tak jsem si říkal, a to bacha. A díky tomu, že jsem předtím už viděl kozla na 23, tak jsem si říkal, tady tudy cesta nevede. Tak jsem
přiložil pod kotel a znova jsem odstartoval. No a chudák Venda Zámostný, taky už je bohužel na pravdě boží, a seděl na věži a říkal, Venco, kam zas letíš do prdele, já už jsem byl rád, že jsi na zemi. A... Já si předpokládám, všechny ty záchranné složky museli koukat, že to letadlo zase zmizelo. Já jsem mu zase zmizel na okruh, nic jsem nezasouval, letěl jsem zpátky a teď jsem si dával většího majzla, že prostě cítit v zadku ten aeroplán, jak trošku utíká, tak tam byla správná rychlost. No a když jsem přijel na stojánku, tak ten aeroplán byl po délce trupu nabodovaný, třeba po 5-8 centimetrech. No a když ho pak odtáhli do topu, tak asi několik měsíců tam měnili střeva všechny na tom aeroplánu. No. Opravdu ten zásah tím bleskem byl takhle jako fatální poškození. Zřejmě soudruh Faraday měl dovolenou zrovna. Za dobu tvé služby u protivzdušné obrany státu i u 11. stíhacího pluku došlo k několika nehodám, které bohužel neskončily vždycky šťastně. Jedna nehoda se udála i během nácviku display týmu, vlastně jediná. Napadá tě některé se dalo předejít? No, v podstatě každá kraxna je zbytečná předejít. To bychom se bavili o prevenci, že jo. Co to je prevenční činnost? To je taková nepříjemná, nezáviděníhodná a nevítaná činnost. Dost těžko člověk může říct, že když zavedl toto či ono opatření, že tím zabránil 2, 5, 10 leteckým nehod. Jo. To dost těžko nejde, to ani nikdo neuvěří. A to až potom, když se třeba zpětně dělají rozbory plný krásných grafů a o tom, jak se vyvíjí a nevyvíjí bezpečnost letu, tak teprve pak se třeba dává za pravdu někomu, kdo prosazoval někdy nějaké opatření. Jo. Je pravdou, to ty si vzpomínal tu kraxnu v těch Budějovicích z display týmu, to byl bohužel Jirka Moutvička a na 21. Bechyňák, náhradník Franty Hlavničky. Je pravdou to, že těmhletěm klukům, když jsme začínali s touhle aktivitou, tak já jsem jim všem řekl, a to bylo na začátku 90. let, já jsem jim všem říkal, že kdo nebude respektovat to pravidlo, že první je tady člověk, který se přišel na to podívat, a pak teprve já, respektive pak teprve, já, a pak teprve letadlo. Jo. To znamená, že jaksi není žádoucí, aby se stalo něco podobného, co se stalo v 88. v Ramsteinu. 88. nebo bych nekecal? Myslím, že jo. Myslím si, že 88. No a s tímhletím krajem jsme lítali. Jo. A je pravdou to, že když na jedný z těch příprav, nebudu jmenovat tehdejšího generála, když mě poslouchal, tak říkal, to není normální, co tady vykládáš těm lidi, ty mi radíš, aby se zabili. Jako, říkám, to není pravda, naopak, aby to dělali všechno tak, aby se nezabili nejen sebe, ale ani ty lidi na zemi. Jo. No to souvisí s tím systémem výcviku, o kterém jsem se zmiňoval, že jsem narážel na nepochopení kolikrát. Tím já ze sebe prosím tady nedělám určitě nějakého Ježíše Krista a všichni ostatní, že byli špatní, to ani náhodou. Ale mám takové tušení, že tehdy ten Jirka prostě při přechodu z jedné ostré zatáčky do druhé přes záda neudělal to, co se musí vždycky udělat, a to je to na zádech odtlačit, aby tam nebylo možnost se nějak nebezpečně přiblížit k zemi. No a to se nestalo, bohužel. No. Takže víc bych tomu asi neříkal. Jestli se nějaký letecký nehodě dá předejít, to jsem se zmiňoval k té prevenci. Ono je to v jakém druhu letectví. Pohyboval jsem se i v tom dopravním letectví. Je to vždycky o těch rizikách a o těch bariérách. Ten nakrájený ementál na různých místech, aby tam vždycky aspoň nějaká ta díra chyběla. Jako. Swiss model takzvaný. No, ano. Já nevím, jestli jsem si odpověděl to, co jsi chtěl slyšet. Určitě ale... ano, no vlastně já jsem rád, že jsi i zmínil tu tvoji přednášku display týmu ohledně toho, jaký jsou vlastně priority pro piloty, který předvádějí letadla, protože i naše historie našeho vojenského letectva, minimálně si vzpomínám, že v Ostravě došlo k tomu, že vlastně nad Ostravou u 21 došlo k vysazení motoru, ano. A pilot za cenu jako ztráty vlastního života se zabil, ano. Se radši zabil. Doležal. Přesně tak.
který chtěl vlastně přeletět to sídliště, který je v ose dráhy možná. Ano. Teď bych tě poprosil, jestli bys nám mohl okomentovat pár fotek, které jsme si připravili, co na těch fotkách vlastně vidíme. Tohle to je tak začátek 80. let na raný, kdy jsem měl fůru kamarádů, ještě dneska. Je to z doby, kdy vlastně vojenský piloti nesměli v aeroklubech lítat. Ne protože by třeba si ničili návyky na zvukový stroje a podobně, ale aby neulítli, bohužel. Jo? Taková byla doba. No a já vím, že jsem měl na starosti vlastně ve svém letištním prostoru nebo prostoru bojové činnosti řadu aeroklubů, ať počínaje Karlovýma Varama přes Chomutov most, Ranou, až třeba Kladno, Rakovník, Hodkovice. A dělal jsem s nima tak jednou za půl roku, za rok takovou jakousi koordinační poradu o provozu v prostoru, která trvala, dejme tomu, hodinu. A pak jsme nakapali do volátka. A měl jsem tyhle výborné vztahy a když jsem tam přišel, tak jsem si skočil na podobných strojích na černo a musel to být s lidma, kteří mě nepráskli. Že? I třeba Pepa Záruba, už bohužel taky není mezi náma, to byl technik u pluku, ale byl velmi dobrý plachtař a velmi dobrý člověk. No, takže. A i s Blaníkem si teda rád skočil. Určitě. Tohle to je, tuším, z 90. roku, to je z Přerova, taková hromadná fotka, odkud jsme lítali den z Květy v Prostějově. Ten, kdo tam mohl přistát, vrtulníky, že jo, tak ty to lítali tam odsud, z domova trošku, a my jsme to lítali z Přerova, no a to je taková, víceméně to byl takový nepsaný začátek display týmu, jo, v tom Přerově. To je teda lidí display tým. No to tam ještě, já tam třeba nejsem, vidíš, nejsou tam všichni. No, jenom když si jako představím, kolik to bylo typů a kolik to bylo lidí, tak to bylo opravdu jako jsme říkali, 9 typů a jak jednotlivci, tak skupiny, že jo. Tohle už je z 92. roku s Boskom tam jsem se poprvé uviděl s Toliou Kvočurem a pak jsme spolu tam strávili hodně času a slíbili jsme si, že se podívá do Bratislavy ten samý rok na Velký letecký den a tam jsme si potom spolu skočili s tou Spárkou, jak už jsme to tady probírali. Že? Vence, já vím, že on ti nabízel svezení se Su-27 a ty se s ním nesvez. A jsem byl blbej, no. Protože jsem si říkal, to je fly by wire, já mám hydrauliku, kdo ví, co by to dělalo. Už dávno jsem pochopil, jaký jsem byl blb, že jsem se nesvez. No. Ale tak co, tak by to bylo o jeden let víc. No. Ale byl jsem, nevím, čím jsem přemýšlel tenkrát. No. Mě by zajímalo, jak by tě dal do těla Kovačuru, že on byl přeci jenom jako divoký. Tak, u této fotky, to bych si dovolil otázku. Přijde mi, že jste dost blízko teda k sobě, jestli to bylo opravdu jako z důvodu toho focení, že tady mám pocit, že tě skoro vidím, jakou máš barvu očí. No tak takovéhle fotky se dělaly pro efekt. Když to někdo fotil tady třeba z toho delfínka, že jo, nebo někdo, který lítal okolo té skupiny a fotil to, nebo když se přilítávalo někde na nějaký letecký den ve skupině, no tak tam nepřilítneš jako hejno splašených kačen, že jo, tak prostě to musí mít nějakou fazónu, štábní kulturu. jo, to opravdu blízko. No, tak to je taky pro efekt tohleto. Tady vidíš třeba ty motory, jak čoudily, jo. To je vlastně nedokonalým spalováním, velká měrná spotřeba, že jo. Malá teplota na turbíně, tím pádem nedokonalý spalování. No to takhle vypadalo žatecké letiště, no ta věž tam, že jo. Nebejt to pojídečka mít to kola, tak by člověk řekl, že to letadlo na přistání spíš než to průletu. Tohle to je příprava na přelet kanálu. Myslím, že je to z toho prvního vůbec, z té první návštěvy v 91. roce. No tak vestu, že jo, kdyby náhodou člověk musel trošku plavat. No, a nevěděli jsme, co nás čeká v podstatě, že jo. To bylo takový let svým způsobem trochu do neznáma, no. Vy jste vlastně vesty nosili i třeba při letech na Balt, že jo? To taky, ano. Na Balt, tam se nosili v každém případě. Však taky
kamarád Láďa Daněk se střílel na Baltu, nebo respektive on se vystřelil, on to dotáhnul, vysadil mu motor na 21 a vlastně do toho dotáhnul až nad pevninu, tam se teprve vybachnul, no. Udělal velmi dobře. Čím bylo daný vlastně nošení těch vest, respektive jak daleko od pobřeží už si musel mít vestu, když se letěl? No my jsme vlastně, ne, tohle to ničím daný nebylo, to bylo rozhodnutí velitelský a nazdar, že jo. A že by k tomu byly nějaký předpisy, že do takovýhle vzdálenosti ne, a od takovýhle vzdálenosti, no já třeba, když jsem lítal ve Švédsku Gripena u firmy, tak tam se lítalo jedině, tam jsme měli jedině prostě vesty a tohleto vybavení, protože tam to je jedna velká soustava jezer, že jo, a navíc se lítalo i nad moře, takže z toho důvodu, no. No, tohle to je, si myslím, fotka z takového toho začátku, když to ještě byla spárka, nevím, jestli už to byly v obě, tohle to je 01, nevím, jestli už to byly v obě, ale prostě když jsme lítali jenom na spárkách, navíc v té době co týden to nějaká návštěva hlav pomazaných a chtěli vidět, jak to lítá, tak s Lojzíkem jsme ho docela dost poletovali na těchto akcích. Já si vzpomínám, že jednou mi říká, proč mu nadávám pořád za letu. Říká, ti nenadávám, furt to takový zprostoty. Říkám, to já řvu, abych udržel bránici zatnutou a vlastně krev nahoře. Jo. On ale řekl, vlastně s tebou byl v úvodu předváděcí pilot. Ano, on byl předváděč, ale pak se úplně odešel od lítání, šel dělat dispečera, no ale zůstal na malých letadlech. No. Pak to byl Petr Tichý, tuším. Pak to byl Petr a když já už jsem byl v závěru, tak tam přistoupil k tomu i Pepa Hlava. Měla 29 UBčko, jako byl tam nějaký rozdíl vlastně mezi bojovou verzí a UBčkem v tom předvádění, ona asi neměla radar, že jo, vepředu? No, tam trošičku to vyvážení podélný, když není ten radar, i když on nebyl tak těžký, jako třeba na těch předchozích typech, že jo, ale je tam zase zadní kabina, takže trošičku s tím musel člověk počítat. No. Takže bylo to aero malinko jiný. No, ale ne tak diametrálně, jako třeba na 23 UBčko od bojový. Jo. Tam je ten rozdíl, si myslím, větší. Jo, tom jsme se tady bavili vlastně s Pepou v předchozím rozhovoru, kdy to opravdu mělo relativně dost nepříjemné důsledky. No, to je naše skupinka z Lugovoj, Viktor Burděnko, Pepa Dunaj, pozdější taky jeden z velitelů slovenského letectva. Myslím, že po Pištovi Gombíkovi hned, nebo možná jak v té době. No a moje maličkost, no, tak ono nás tam bylo vlastně, to bylo u každého instruktora, myslím, že tři jakoby posluchači, bylo nás tam 15, ale Jirka Mach, ten si zlomil nohu před zahájením leteckého výcviku, takže ten nelítal, takže my jsme vlastně, ten s náma byl ve skupince právě, ale nezačal lítat, tak jsme mu zůstali Viktorovi my dva. No. Ty si popisoval ty neúplně ideální podmínky na letišti Lugovaj, ale předpokládám, ty instruktoři to byly asi... A jiný kafe úplně, to byli lidi z našeho těsta, že jo. Taková maličkost třeba, když jsme se začali bavit o 68. roce, teda tady u nás, když jsem přišli nás osvobodit, jo. A já jsem v té době byl na noční zrovna, jako co byl letecký mechanik. No a najednou se přestalo lítat a my jsme tam stáli vlastně od půlnoci asi do 4 do rána čelem ke zdi a za náma kluci asi o 2 roky starší než já na nás mířili. Ani z kamaráda nepustili vyčůrat, že jo. A když jsme se o těch věcech bavili, tak Viktor je tak starý jak já, že jo. Ten Matej byl stejný můj ročník, nebo možná o rok starší. Tak se mi ptali, jako, proč se s nima vůbec bavím, že když mám takovýhle zážitky. Jo. A říkám, no kluci, co vy za to můžete. To asi ty kluci, kteří tam za náma mířili na nás, tak ty taky šli do války, ty věděli co se děje. Že jo. To už bychom se museli bavit asi na jiný úrovni a to my jsme tenkrát proto byli malý píva. Že jo. Aha, to je taky z první návštěvy po světě naší, tak jsme vlastně letěli, nebo z toho, ne, to není první návštěva, to kecám, to už je pozdější. Letěli jsme z Eindhovenu, to jsme byli, ano, v Holandsku, a letěli jsme do Kokside.
Tohle to je z 91. roku, tady vidíme krásně Středohoří, Raná, Oblík, Milá, Milešovka a tak dále. To jsou kluci Anglie s Harrierama, my jsme je doprovázeli na přistání od hranic a pak se lítalo vlastně v Roudnici na Memorial Show. No. My jsme lítali, já jsem tam lítal ze Žadce a on tam, ten kolega přistál a tam ukazoval lidem, jak to vypadá, že jo, Colmay Start a podobně. To si do dneška vzpomíná, ten oblak, tý hlíny, jak tam lítalo kolo Harriera. Tohle, ano, to je z prvního příletu do Anglie s Loizikem Hecklem, to je on, poprvně do Albionu. No. Můžu se zeptat, to přistání ve dvojici, jako, protože jaký to má specifika, bylo to vedený vlastně to číslo, které ti šlo na křídle, tak musel být třeba vejš nebo na stejnou úrovni níž? Na úrovni, protože vlastně křídlo je nějakým způsobem obtejkaný profil a ten proud jde dolů pod letadlo, že jo? Takže člověk se nesměl křídlem dostat pod to křídlo. A pak to šlo dobře, 29 na skupinovou slítanost je velice hodný aero. I v Zlatě normálně jste dělali v takhle úzké skupině? Takhle to bylo normální, ale já jsem třeba, to bylo v Cambre, tuším, s Pepou Millerem, on na bedně a já 29 jsme startovali ve skupině, že jo? On byl vedoucí, protože já bych mu ulít, tak jsem se ho držel. I motora jsem musel pracovat motorama při rozběhu, protože 2 motory by ho převálcovali, že jo? Takže takhle jsme startovali, ty na nás čuměli jako na zjevení, 2 typy spolu ve skupině startovat, že jo? Aha. Na forsáži, bez forsáže? Ne, to nešlo vůbec, na maximál, a on a já a i pod maximály, že jo, abych nepředběhl. No. Jasně. No, to je knížková fotka, no. To byly vlastně v 93. první etídy s touhle fotkou. To je tuším knížka fotka Jana Kouby, který udělal spoustu krásných fotografií, který jsme tady i dneska viděli. S náma hodně fotek, no. No, vypadá to taky, že tě nabíje každá vrázka na obličeji skoro. Václave, závěrem bych se chtěl zeptat, jaké bylo letectvo na začátku a na konci tvé kariéry. Tohle se asi musí rozdělit do 2 částí, protože já jsem prakticky u dopravního letectva strávil skoro tak dlouho jako na vojně, do 94 do 2014. Takže když si všimnu té první části, té vojenské, tak já jsem přicházel do letectva v půlce 70. kdy ten výcvik, o tom jsme se tady nakonec bavili, měl nějakou logiku, měl nějaký systém zabezpečení na to, aby se dal dělat nějakým způsobem. Neřešíme tady žádný politický zaměření, jestli se tady mávalo jedním koncem klacku na západ, teď se má tím druhým klackem mává na východ, to je mi úplně jedno. Jako, prostě bavíme se o tomhle. A když jsem končil, tak první půlce 90. měli mladí kluci nálet 15-20 hodin, letectvo se likvidovalo řízeným způsobem a to, co se v něm dělo, nemělo logiku vůbec žádnou. Proto jsem z toho šel pryč. Vstoupil jsem druhou nohou do dopravního letectva, kdy ty počátky byly pro mě docela těžký, protože jsem se musel učit věci, které jako byly pro mě nový. Nešel jsem tam úplně mladý elef. Nicméně situace v dopravním letectvu měla logiku. Doprava letecká měla svoji noblesu. Manažeři si vážili letových posádek. A když jsem končil, tak to bylo naopak. Řada věcí logiku neměla. Manažeři si letových posádek nevážili. A pokud se týká proklamací o bezpečnosti lítání, tak to končilo u toho, že stevardka, když vítala pasažéry, tak pronesla 2 kouzelná slůvka, safety first, a u toho to mnohdy končilo, jako, bohužel. Ať si na mě někdo dělá pivku nebo ne, nebo mě odsuzuje, mě to je úplně jedno, já už dneska jsem obol, jak jsem řekl na začátku, 8 gumy a můžu si říkat, co chci. Takže to se týká těch začátků, jak na vojně,
tak v civilu a těch konců, jak na vojně, tak v civilu. No. Tak já čekal, že to bude taková optimistická otázka, kdy jako zaspomínáš na to hezký a vzal jsi to za ten jako realistický, kritický konec. Zeptám se ohledně muzea v Žatci. Vím, že máte muzeum v Žatci v Bezděkově. Ten rok, dneska je 3. října, to znamená 1. října bylo 70. výročí založení 11. stíhacího leteckého pluku. Zeptám se, zda jste to nějak oslavili a případně jaké další návazné akce v souvislosti s tím důležitým rokem v tom muzeu chystáte? No tak muzeum jako takový jsme otevřeli loni v červnu, připravovali jsme ho určitě půl roku. Má za cíl připomenout, že v Žatci nějaké vojenské letectvo bylo, že tam bylo nějaké letiště, jmenovalo se Korea, to všichni vědí, kdo. A muzeum Koreo Merkur, protože Merkur byl volací znak toho letiště. A to muzeum jsme vytvořili z toho důvodu, aby i nadále neumírala povědomost o tom, že tam pracovali nějaký slušní lidi, že se nemají za co stydět, ani se neměli za co stydět. A to pokud se týká toho muzea jako takového. A když vezmu tu další část otázky, to znamená 11. pluk letos slaví 70 let svého založení, ale protože jsme vlastně tu oslavu připravovali už na jaře, tak jsme nechtěli riskovat to, co se stalo loni, že v říjnu už se nikdo nesměl nikde shromažďovat. Strana a vláda prostě vymyslela to, co vymyslela, a tak jsme se báli, že letos to bude to něco podobného. A oslavu tohoto výročí pro řadu z nás významného jsme předsunuli na srpen, na 21. srpen, sobotu na letišti Macerka v Žatci. Když jsme rozesílali pozvánky, tak jsme se taky dozvěděli, proč to děláme zrovna na výročí okupace. No tak s takovými lidma nemá cenu se ani bavit. V každém případě jsme oslavili výročí docela solidním způsobem. Trefili jsme se i do počasí, protože v pátek lilo, v sobotu bylo zanešajné a v neděli lilo. Takže i svatý Petr nám do toho docela dost sehrál svoji roli a pozitivní roli. Když budu odpovídat na tu část otázky, co se chystá do budoucna v tom muzeu, tak je potřeba říct, že jednak to muzeu se furt vyvíjí, ale že jsme dostali letos, konečně jsme se dopracovali zápůjčky 21 PFMky 4411, která v Žatci sloužila. V současné době od června už je ve stádiu, řekl bych, nechci říct přímo renovace, ale přípravy do takového stavu, aby byla možná být považována za exponát, aby jsme se nemuseli stydět, když to budeme vystavovat. No a s tím teda souvisí i další věci. Máme přislíbeno Zekbel i 17, která lítala v Žatci. No a protože tohle letiště, celou dobu se tady o tom bavíme, je spojený s tím aeroplánem, tak jsem napsal v květnu paní Čaputový na Slovensko, paní prezidentce, takovou žádost odůvodněnou, aby až doslouží 29 na Sliači, aby nám jednu z těch dvou, který tam ještě jsou v provozu a sloužili přitom předtím v Žatci, tak aby nám byla poskytnuta. No a je pravdou to, že je to asi měsíc, zhruba, plus minus autobus, jsem dostal z její kanceláře pozitivní odpověď písemnou, kdy píše, že tuto celou záležitost postoupila příslušnému ministerstvu, to znamená ministerstvu obrany. A v případě, že toto ministerstvo nebude mít s tímto letounem žádný jiný záměr, takže ona to podpoří. Takže to už by se nám tyhle 3 aeroplány do Bezděkova asi těžko vešly, to bychom je museli nadat na sebe na vrstvy. Tudíž máme takový záměr, je to zatím ve stádiu vize, na Macerce postavit barák, nazýváme to hangár lepší, nebo něco takového, kde by se postupně tyhle exponáty soustředovaly. To bylo hezký, kdyby 29 přiletěla.
do Žatce. To asi těžko, to nepřiletí, ale asi přitáhla by se po zemi. Jinak další věci, které teda připravujeme, je to, že na Trianglu, to je místo, kde bylo dřív letiště, dneska jsou tam ty hnusný baráky těch firem, že by tam vzniklo v takové té relaxační zóně místo, kde by byla připomínka jednak na akci Hagana. To byla záležitost 48-49, kdy se tady u nás v rozporu s celosvětovým embargem cvičili izraelský piloti, technici a tak dále a ze Žatce se vlastně lifroval celý ten kontingent do Izraele. A souběžně s tím by tam byla upomínka taky na letiště. No a když už si vzpomněl to datum, tak včera, dneska je neděle, včera jsme měli poslední oficiální den otevřených dveří muzea a tam jsme kromě jiného, kromě návštěvníků a byly tam podpisové akce různý, tak kromě návštěvníků jsme tam měli jednoho vzácného hosta, který mezi nás chodí dost často. Je to Míša Daněk, syn Vládi Daňka, našeho bývalého kolegy, který vlastně byl první display pilot Gripenu a dneska je to velitel 211. letky z Čáslavy. A on je to asi 10 dní bezmála, druhým člověkem na světě, který dosáhnul mety 2000 letových hodin na Gripenu. Tak jsme mu tam udělali takovou malou oslavičku, dali jsme mu nějaký srandadárky a on tam s náma pobyl docela dost dlouho. Takže toto se týká toho čtvrtka. No. Chci říct toho včerejška. Tak. Výborně. Poslední otázka, která se týká víceméně tvého dopravního lítání. Co by z tvého pohledu byl ideální výstup z výzvy, kterou si zveřejnil ve Flying Review, nazvané Kam kráčíš mnoho českých aerolinií? No, já jsem se o tom tady bavil, že vlastně jsem přišel do toho dopravního lítání, kdy to ještě mělo nějakou svoji fazonu, kdy si prostě lidi navzájem sebe vážili a kdy aerolinky byla konkurenceschopná, stabilizovaná společnost, která lítala po celém světě a vůbec se nemusela za úroveň své práce stydět. A během krátké doby, řádově 20 let, se dostala do propadliště dějin. Tak jsem víceméně vypsal tuhletu výzvu s cílem takovým, jestli se najdou lidi z jejich příspěvků, životních příběhů a příspěvků, který by měli obsahovat jejich subjektivní náhled na příčiny tohoto, co se stalo s tou českými aeroliniemi, jestli jsou ochotní prostě do tohoto souboru vnést svůj pohled na věc a když ano, tak by to mělo zabránit nějaký manipulátorům s dějinama, kterých je zase dost, a aby nám začali vykládat nějaký nesmysly, proč teda ty aerolinky skončily, jak skončily. Mhm. Takže výstupem by měla být kniha teda? Knížka, která by měla obsahovat sem tam i nějakou tu fotodokumentaci. A měl by to být soubor jednotlivých příběhů. A je to jedno, jestli si budou navzájem protiřečit. Prostě myslím si, že to právě přinese možnost případnému čtenáři si udělat obrázek podle svého stavu náhledu na věc, podle svého stavu náhledu na svět. Že? Mm-hmm. Václav, já ti moc krát děkuju za rozhovor. Bylo to velice podnětný povídání. Přeju vám moc, aby se podařilo dostat 29 zpátky do Žatce, aspoň jednu, a ať to létá. Já přeju tobě, jako aktivnímu pilotovi a všem, který vás možná budou sledovat, kolik vzletů, tolik přistání, anebo víc. Děkuji.